Tak. Odbyly hodiny 19.00. Takže můžeme začít. Já bych vás všechny moc ráda přivítala na dnešní video nebo konferenci nebo webináři vlastně s tématem Smrt, nevěsta, života. Moc ráda bych poděkovala všem vlastně za trpělivost a za komplikace s přesouváním termínu původně z Karlovarského divadla, kde se měla přednáška uskutečnit. V podstatě už je to rok, co s tímto tématem pracujeme, takže děkuju za trpělivost a děkuju vám všem za to, že jste dneska úspěšně tady. Děkuju i Pierrovi, že přijal vlastně nabídku na online vysílání, i když si myslím, že jsme na tom oba úplně stejně s technikou a s nějakýma záležitostmi ve virtuálním světě, ale hele, zvládli jsme to teda díky našemu technikovi, zdravím Honzu a děkuju moc. A já bych jenom chtěla úvodem říct vlastně, jak toto téma vzniklo. V podstatě před rokem mi v podobě vize přišel takový obraz, který se mi postupně pojmenoval a vlastně rozkrylo se, že je to nevěsta a byla to nevěsta vlastně života. Tím pádem vzniklo téma teda to pojmenování Smrt, nevěsta, života. A vlastně, když jsem toto téma, další vlastně věc, která k tomu byla vázaná, byl Pierre, jako obraz Pierra. A když jsem potom s Pierrem konzultovala toto téma, tak myslím si, že jsme oba na to zareagovali stejně, že je to úžasný téma, že by bylo dobrý vlastně o něm promluvit, že je to v podstatě tak tabuizovaný v dnešní době, že si myslím, že to je dobrý, obzvlášť tuto dobu, vlastně toto téma. No, my jsme se tenkrát dohodli, že jestli ještě za rok budu živej, tak bychom udělali tu přednášku. Tak těch výzvy, gratuluju. To vlastně znamenají, že jo. Takže asi tak, Smrt, nevěsta, života, Pierre Lachaise. Já vás jenom vítám za studio Rozárka, jsem jenom půlka, můj muž je tady v podobě psychické podpory vedle mě a všechno sleduje a jsme velice rádi, ještě jednou zopakuju, že jsme se tady takhle sešli v tuto dobu, protože si myslím, že sociální kontakt aspoň touto podobou je důležitý. Takže děkuju. Pierre, předávám ti slovo. Mně by se teďka líbilo, kdyby to bylo vždycky jako v té televizi, že půl minutu ticho a pak ten druhý řekne, jako začne odpovídat. Jo? Ale ono to by možná teoreticky takhle i mohlo být. No. Já bych teda možná nejdřív taky chci přivítat všechny, kteří jsou tady virtuálně přítomní. Pokouším se nějak vnímat tu přítomnost a přiznám se, že asi to nějak vnímatelný je, ale přece jenom taky mám radši, když ta přednáška je opravdu jako setkání i těch fyzických vlastně stránek naší existence. Ale konec konců o tom vlastně dneska o tom budeme mluvit. No. Já jsem si říkal, že když je to nazvaný Smrt, nevěsta, života, že by asi stálo za to uchopit to téma z určitý specifický roviny a teprve potom, Tu rovinu bych se pokusil přiblížit a teprve potom bychom třeba rozvinuli nějakou diskuzi, jo? Protože samozřejmě se smrtí je potřeba se setkávat. Mám dojem, že kultury, které existovaly před námi, tak neměly smrt takhle tabuizovanou, jako ji máme my. Čím dál častěji a zvlášť v této době se setkáváme s tím, že lidé si konečně začínají uvědomovat, že není špatný, když někdo může zemřít doma. A ne když umírá na nějakých specializovaných odděleních, opravdu odděleních, kde ten člověk vlastně je oddělen od své rodiny, od svých blízkých. A to je vlastně jedna z těch známek toho, že přece jenom ta naše společnost ke smrti se nestaví, řekl bych, úplně inteligentním způsobem. Vlastně ji tabuizuje, snaží se ji zbavit nějakým způsobem, jí odstrčit vlastně mimo rámec našeho života a přitom ještě před několika generacemi, já si troufnu říct třeba před 2-3 generacemi, smrt byla naprosto přirozenou součástí života. A každý, kdo studuje nějaký filozofie anebo i filozofie přírodních národů, tak ví, že oni si smrt připomínají každý den. A říkají, že vlastně pokud člověk nežije tak, aby mohl každý den zemřít,
a volně odejít, tak že ten život vlastně nemůže být žitej naplno. A mě napadlo, že bych vlastně připomněl jeden mýtus. Zdá se mi, že řecký mýty jsou v tomhletom smyslu velmi, velmi pro nás ještě relativně dost blízko, v tom smyslu, že nejdeme někam do pravěku, ale zároveň ukazují život lidí, duševní a duchovní život lidí, kteří právě ještě smrt neodmítali, jo? Kteří si jí byli dobře vědomí. A mně se zdá, když je to ta nevěsta života, že je právě ta Persefona k tomuhle tomu vyloženě vhodná, protože celý ten mýtus, vlastně, když ho načrtnu, pokud by ho někdo hledal, tak ho najde u Eliadeho. Jo? V Eliadeho Dějinách náboženského myšlení, tam v těch kapitolách, které jsou věnované Řecku, je velmi zajímavý a velmi pěkně ten mýtus přiblížený. Ten mýtus vlastně začíná hodně zajímavě. Persefona je dcera bohyně Deméter. Deméter můžeme chápat jako matku života. Myslím si, že takhle by se to dalo říct. Jo, samozřejmě každé je to definování jakýkoliv archetypální postavy už je její zúžení, pochopitelně. Ale Deméter můžeme brát jako matku života. Ona má dceru, ta dcera se jmenuje Persefone. Mimochodem, pokud by někdo studoval třeba srovnávací religionistiku, tak zjistí, že tahle ta zvláštní dvojice matky a dcery, které jsou vztažený tady k tomuhle tomu hlubokému tajemství života a smrti, že ta dvojice se nachází v mnoha pohanských kulturách, včetně Keltů, Galů, starých Germánů, severogermánských mytologií. Všude tam najdeme obdobu tady toho zvláštního, tyhle zvláštní dvojice. Matka života a její dcera. Ta Persefona, tak začíná aspoň ten mýtus, si veselé hraje nebo baví se, užívá si života a existence na louce uprostřed květů, mezi kterými se pohybuje a jak si nasává právě tu chuť a barvy života. Jakoby uprostřed bílýho dne. V tu chvíli, a to je právě, myslím, tím ten mýtus vlastně už získává svoji sílu, v tu chvíli se země pod ní otevře a Hades, což je bůh smrti, bratr nejvyššího boha, jí stahne dolů pod zem. Jo, tím vlastně začíná celý ten mýtus a potom se odvíjí takový drama, který s tím souvisí, protože najednou, kde je Persefona, Deméter hledá svou dceru, nemůže jí najít, potom se postupně nějak dozvídá o tom, co se stalo, že se otevřela země a Hades stáhnul Persefonu pod zem. Demétera se samozřejmě rozčílí, vůbec se jí to nelíbí a ještě víc se rozčílí, když zjistí, že celý se to stalo po dohodě, kterou měl Hades s nejvyšším bohem, s Diem. Bez vědomí té Demétery. Já si myslím, že ten mýtus vlastně říká, ano, můžeme si užívat života, tak jako ta Persefona, ale pokud zapomeneme na to, že ten život je nesen smrtí, respektive, že smrt je každodenní součástí našeho života, tak potom vlastně to vypadá podobně jako na začátku toho mýtu. Jo, smrt přijde, mimochodem my s Jardou Duškem bychom rádi zdůraznili, že se nejedná o mýtu. Když mluvíme o mýtu, mluvíme skutečně o mýtu. Jo? Mýtu to je jiný příběh, jiný doby, trošku už zvláštnější a podivnější. Takže je to ten moment, teda, kdy jakoby smrt vstoupí do našeho života nečekaně, zasáhne nás jako blesk, stahne nás do temnoty, podsvětí a podzemí, kde vládne teda bratr nejvyššího boha. V Římě to byl Pluto, že jo, tady to je Hades. Je zajímavý, že Demetera, když zjistí, co se stalo, a že se to ještě navíc stalo bez jejího vědomí, ale z úradku nejvyšších bohů, tak se zatvrdí, zařekne a vlastně, protože je matka života, tak ona ten život zastaví. Ona přestanou se rodit, celý život prostě se zastaví, jako mizí. Ta Deméter vlastně v tu chvíli jakoby ukazuje svoji sílu.
Jo, odejde z Olympu, nebaví se s těma dalšíma svýma kolegama, je uražená, zatvrzelá a vlastně jakoby nechce spolupracovat. To je taky zajímavý, že jo? Protože vlastně jsou to ty dva protiklady. Jo? Jeden protiklad je rozkvetlej, bujný život, druhý protiklad je Persefona stažená někam do podzemí, do podsvětí, ale kromě toho je tady její matka, která tu situaci nepřijímá. Ona ji prostě nepřijímá. Je zajímavý, je to taková zvláštní epizoda toho mýtu, myslím si, že opravdu, jestli to někdo bude umět někdy rozklíčovat, tak by to bylo zajímavý. Ona, jak se stahne ze světa bohů, tak se promění v člověka, vezme na sebe lidskou podobu a stane se jakousi chůvou královského syna, mám dojem, že se jmenuje Demofont, ten syn, a ona o něj pečuje. Stará se o toho syna jako chůva a v mýtu je řečeno, že ho chce právě zasvětit do tajemství nesmrtelnosti, respektive, že ho chce učinit nesmrtelným, toho Demofonta. Je zajímavý, že to dělá tak, že ho natírá ambrozií a opéká ho jako polínko v ohni, když u toho nejsou ty rodiče. Opéká ho jako polínko v ohni. Mně to občas připadá, jestli fakt ta cesta k té nesmrtelnosti není přes tu schopnost přijmout utrpení, přijmout vlastně bolesti života, který k němu logicky a nutně patří. Takže ona opéká Demofonta jako polínko v ohni a jednoho dne se stane taková věc, že matka nečekaně vstoupí do těch dětských komnat a tohle uvidí. Z toho se přirozeně zděsí. Všimněte si, že tady je zajímavá paralela. Ta Deméter v podstatě dělá skoro to samé, co udělal ten Hades, akorát, že když to udělal Hades, tak se jí to nelíbí. Stejně tak se zachová ta královská matka. Když vidí tu chůvu, která se takhle chová k tomu synovi, opéká jako polínko v ohni, tak se taky rozuří a vyžene jí z té služby. V tu chvíli Deméter na sebe bere podobu bohyně a vyřkne velmi silný poznání. Řekne, to jste vy lidé. Když se vám děje něco, co je pro vás velmi prospěšné, tak křičíte a utíkáte před tím, zatímco když k vám přichází něco, co pro vaši existenci je zhoubné a ničivé, tak to vítáte s otevřenou náručí. Nikdy nepoznáte, co je opravdu pro vás dobré a co je pro vás špatné. Zajímavé je, že mezi tím dojde k nějakému jednání na těch nejvyšších úrovních božských, protože samozřejmě se nikomu nelíbí, že život zmizel, jaksi z planety Země. A tak Zeus přizná Deméter její právo, a aby se teda ustanovila nějaká rovnováha, tak Deméter nebo Persefona musí půl roku být s tím hádem v tom podsvětí a druhýho půl roku jí má, se může z ní těšit její matka a časem se vlastně všichni zpřátelí, jak to někdy v životě taky bývá. A když se o tomhletom mýtu vlastně uvažuje, když se přemýšlí o tom, proč vlastně Řekové ustanovili tady ten zvláštní mýtus, nebo proč se vynořil z jejich nevědomí, tak přinejmenším, jo, mimochodem je potřeba ještě říct, že z Persefony se tímhletím stává strážkyně podsvětí. Řekové věřili tomu, že po smrti je Persefona první, s kým se oni setkávají, kdo je vlastně uvádí do světa po životě. Jo, do existence, která přichází po životě, hodně se k ní vztahovali a pokoušeli se žít tak, aby s ní měli co nejlepší vztah. Někteří lidé to třeba vykládají tak, že Řekové byly vlastně zemědělská kultura. To znamená, že pro ně bylo velmi důležité to období zimy, jakožto inhibice a smrti, která teda díky tomu přinášela potom úrodu a život. Jo? Takovej ten cyklus, ten rytmus, který ta planeta samozřejmě má a kterým nám taky ukazuje. Rytmus smrti a rytmus života. Mně se zdá tady ten mýtus jako nesmírně vlastně zajímavý a to z mnoha důvodů. A jeden z těch důvodů je možná nejpodstatnější, je právě ten, že
to bych k tomu chtěl taky ještě poznamenat, ty Řekové jsou fakt jako velká inspirace, že už jsem to taky někdy zmiňoval, Řekové měli velice zajímavý rituální způsob, kterým zasvěcovali řeky do smrti. Říká se mu Eleusinská mystéria. Eliade tvrdí, že tato mystéria byla živá 2000 let. To se vlastně jako údajné stáří naší civilizace. Ta řecká mystéria Eleusinská byla živá 2000 let a navozovala to, a jak se aspoň zdá, byla poměrně tabuizovaná a spousta informací vůbec nesměla proniknout na veřejnost, ale zdá se, že to byla mysterijní záležitost, která těm lidem ve třech stupních zasvěcení, od toho prvního až k tomu nejhlubšímu, třetímu, navozovala zážitek smrti. A tím, že oni zažili smrt, že vstoupili do stavu smrti, tak samozřejmě potom se jí jednak ani neobávali, znali jí, byla pro ně srozumitelná, byla jim něčím blízká a jsou zprávy o tom, tak jak to je, jak se to stane i dneska některým lidem, že tím, že prošli zasvěcením smrtí, si daleko líp užívají život. Jo? To je vlastně to, co možná Monika myslela tím názvem smrt jako nevěsta života. Pokud vím, že jsem smrtelný, pokud vím a nebráním se zážitkům smrti, potom samozřejmě ta smrt obohacuje můj život, ona je vlastně něčím, co mu dodává živnou půdu a navíc teda si mohu uvědomit, že život je úžasná příležitost, jak se můžu něco naučit, jak můžu vlastně posunout svoji existenci a transformovat ji do nějakých vyšších, zajímavějších úrovní. Tak to je zase, tím jsem chtěl jakoby uvést to povídání. Mohla bych k tomu teďkom já navázat, k tomu, co jsi říkal. Já vlastně teda můžu potvrdit to, co ty říkáš. Já jsem v životě měla teda tu čest vlastně dotknout se smrti sama na vlastní kůži a je to opravdu tak, protože ta zkušenost vlastně, kdy víš, že odcházíš, není to tak, že by byla v klinické smrti, ale odcházela jsem a vlastně jsem byla součástí toho přechodu, tak mi vlastně nějakým způsobem změnila vnímání života, protože si vlastně uvědomuju, že smrtí v podstatě nic nekončí, což je vlastně jasný, ale málo kdo z nás tu zkušenost má. A takže vlastně to potvrzuje jenom to, co ty jsi říkal, že člověk potom asi víc vnímá a víc si užívá toho života. To je jedna věc. A druhá věc, chtěla jsem vlastně říct, že ta nevěsta je vlastně symbolika, pro mě teda aspoň symbolika toho, že je opravdu rovnocenou partnerkou života, ta smrt. A že vlastně bez smrti není život, že jo? A bez života vlastně není smrt, takže je to opravdu rovnocenou partnerkou života. A co je teda zvláštní, nevím, možná na to budeš mít pohled, ale stalo se mi u více mužů, že muži ten název neříkají smrt jako nevěsta nevěsta života, ale že říkají smrt milenka života. A je to zvláštní, protože tohle říkají jenom muži. Nevím, jestli to má nějakou symboliku, ale zarazilo mě to, když to bylo víckrát. No tak rozhodně to naznačuje, že existuje určitý rozdíl mezi milenkou a nevěstou. Ona možná, že ještě tam je ta třetí fáze, že jo, že ta nevěsta furt ještě má poměrně blízko k milence, ale manželka a milenka, to už jsou dvě úplně jiné vlastně kategorie. Mm-hmm. A nevím, samozřejmě já jsem se tady s tím tak často nesetkal, ani mě to ještě nedonutilo k úvahám tohoto typu, ale zdá se mi, že je dobrý vlastně vědět, že, jak bych to řekl, že ta, ať je to nevěsta, anebo milenka, řekněme, že to je, možná, že družka by bylo nejlepší, jo? Nebo souputnice vlastně, jako něco, co pořád permanentně je s námi přítomný. Když jsem tady zmínil ty řeky, tak musím taky říct, že Řekové smrt označili, nebo respektive spánek, označovali jako malou smrt. Jo, ono to není vlastně tak, že smrt je okamžik, on to výborně definoval někde Jung, jo, že smrt, toto neproblematické ukončení naší fyzické existence. To je,
To bychom si měli denodenně připomínat, jo? Že to je neproblematické ukončení naší fyzické existence, která právě naopak sama o sobě jeví všechny možné známky problematičnosti. Vlastně jako existovat uvnitř těla, žít jako fyzická existence, je samo o sobě, mně se líbí, že některý krajní medicínský kruhy to samo o sobě označují jako krizi. Jo, protože vlastně jako tím chtějí vyjádřit, že to je naprostá nesamozřejmost. To, že existuje někdo jako živej v živým fyzickém těle. Jo. Pokud se rozhlídneme jenom po nejbližším vesmíru, tak tam nic takového nevidíme. Jo. Existence, fyzická existence, ať už se jedná o existenci zvířete, stromu, nebo jakýhokoliv jiný jako fyzický epifanie, jakoby zjevení něčeho božského, je naprosto nesamozřejmý. Jo? Takže to je taky dobrý si uvědomovat, ale právě k tomu, myslím, slouží ta smrt. A možná stojí za to říct ještě jednu věc. Možná, že to, co ty říkáš, teď mi napadá, by mohlo souviset s tím, že ženy mají možná ke smrti blíž než muži. Možná v těch pradávných momentech, samozřejmě byl to vždycky muž, kdo chodil jako na smrt. Jo? Bral do ruky tu zbraň a šel bojovat. Ale vlastně žena, každá žena, neříkám, že každá se stává matkou, ale každá, která je matkou, a to je drtivá většina žen, prochází zážitkem porodu a ten porod je v podstatě těsný stav související se smrtí velmi blízko. Jo? Málo co má ke smrti tak blízko jako porod. Je to vlastně velmi kritický okamžik, kdy je ohrožený jak ten nový člověk, že o který přichází, tak ta matka, která ho rodí. A je to, a většina žen, se kterýma jsem mohl tady o tom mluvit, tak je schopná k tomu říct, že určitý typ uvolnění, odevzdání, jaksi otevření se energiím vesmíru, je právě to, co ten porod neříkám, že ho to umožňuje, protože my tady máme právě, my žijeme jako ty, kteří si myslí, že to zvládnou v pohodě bez přírody, takže na to máme skvělou medicínu. Dneska vás můžou praštit přes hlavu a dítě za vás vyndají prostě břichem, že jo? Takže jako se nemusíte odevzdávat ničemu, kromě té medicíny, když už to takhle chcete jako pojmout. Ale pokud mluvím s svědomějšími ženami, které tímhletím procházely, tak všechny mluví o tom, že právě je to úžasný zážitek odevzdání se jaksi té přírodě, jo, tomu těm přírodním silám. A možná proto mají ženy k tomu blíž, jo, ke smrti jako takový. Že není to pro ně jenom výraz, to, že beru do ruky zbraň a jdu jako bojovat proti nějakému nepříteli, ale to, že právě tím, že přivádím na svět nový život, tak v podstatě vstupuju do bezprostředního kontaktu se smrtí. Možná, že to může být ten důvod. Co je zvláštní, já jsem mluvila v minulém týdnu s kamarádkou, která pracuje v nemocnici a samozřejmě ta situace, obzvláště na Karlovarsku, je v tuto chvíli taková, jaká je. A ona mi vlastně vyprávěla příběh, kdy byl pacient vlastně na pokraji života, možná už blíž k té smrti, a ona k němu pouze přišla, vlastně chytla ho za ruku a viděla tu hrůzu v těch očích a říká mu, to je v pořádku, můžeš. A on vlastně zemřel. A mě to tak hluboce zasáhlo, protože ona vlastně z toho byla zraněná nebo měla, byla jako v rozpacích, protože říkala, všichni tam pracují na tom, aby ty lidi přežili a tak dále, že jo, medikace, přístroje a všechny možný dostupné prostředky k tomu hlavně, aby se zachránil ten život. A ona prostě k němu jenom přijde, chytne ho za ruku a on vlastně jako může v poklidu odejít, jo. A já jsem se jí snažila vysvětlit, že vlastně je to naprosto v pořádku, jo, že vlastně ty lidi mají podle mě i nějaký pocity viny, že třeba odcházejí, nebo jako kdyby opravdu potřebovali nějaký souhlas k tomu, že opravdu můžou, že je to v pořádku, že vlastně můžou jako umřít, že to není nic jako špatného, že to je součást jako toho života. A jako měla jsem to tady v poznámkách, když jsem se připravovala, nebo nějak jsem se na to ladila, že by bylo zajímavé to vlastně zmínit. Navíc se na nás dívají i sestřičky nějaký z paliativní péče,
Takže si myslím, že pro ty je téma smrti každodenním chlebem v podstatě, takže jsem to tady chtěla zmínit a tohle téma třeba otevřít, že lidi mají vlastně problém s tím vlastně zemřít. Je to o tom, že nepřijímají, že to je běžná součást života. Je možná velmi dobře, že si otevřela tady ten úhel pohledu, protože mě to připomíná samozřejmě, že když teda hledáme kořeny lidské moudrosti, tak skutečně docházíme někam k těm přírodním národům, jo? To znamená k těm lidem, kteří žijou v přírodě a kteří i myslí v přírodě. A jako říká se, že teďka mi tady píše něco o připojení, ale doufám, že se slyšíme. Říká se, že Indiáni jsou přesvědčeni o tom, že jsou pouze dvě mystéria, který má smysl opravdu zkoumat. Svět je vlastně plný tajemství, ale pro Indiány jsou pouze dvě mystéria, kterými se opravdu vážně zabývají. A to první je smrt. Je zajímavý, že tisíciletou zkušeností jejich, řekněme, alchymie duchovní, docházejí k tomu, podobně jako ti Řekové, že si navozují stav a zážitek smrti, protože oni nechtějí jenom teoreticky uvažovat. Oni chtějí mít kontakt se smrtí, chtějí procházet zážitkem smrti. A taky jejich iniciace se všechny smrti nějak týkají. Takže oni vlastně jako říkají, ano, lidská mysl je schopná proniknout skrze smrt. Dokáže to. A to je ten rozdíl, o kterém ty mluvíš. Jestliže někdo žije tak, že pronikl nebo proniká skrze péči o duši, protože první, na co se tě duše bude ptát, je, jak to máš se smrtí. To bude první otázka, která jako vážně a hluboce bude položena, pokud začneš komunikovat se svojí duší a pečovat o tu duši, tak samozřejmě toto bude něco, s čím člověk bude konfrontován. A pokud začne pronikat skrze toto mystérium, ať už meditací, nějakými zážitky, něčím, co k němu přichází v podobě synchronicity nebo v podobě snů, jo, to, co ta duše vlastně s čím ho seznamuje, tak samozřejmě takovýhle člověk, když se přiblíží moment toho neproblematického ukončení naší fyzické existence, tak je na to připraven. Je na to připraven. Neříkám, že to zná důkladně a kdo ví, jak skvěle, ale je na to nastaven. Není to pro něj strašák, není to nic cizího. Vnímá to jako, jak říkáš, jako tu nevěstu, jako tu součást, jo? Jako tu součást svojí vlastní existence. A tam bych řekl, že je ten rozdíl mezi těmi, kteří se tomuhle právě nevěnovali, protože podlehli té hypnoze, té sugestci, této společnosti, která, nebo týhle spíš civilizace bych řekl, která se mi zdá, že je manifestací strachu a úzkosti, když vidíte někoho, že prostě ho nechají ležet roky v nějakém stavu, který se nepodobá ani ničemu, vlastně, že nějaký, pro mě tohle je to zombie vlastně, že někdo není ani živej, ani mrtvej, ale prostě leží přístrojem a je udržovaný v té, když už jako malej jsem si kladl tyhle otázky a bylo mi odpovězeno, tenkrát jsem se s tou odpovědí spokojil, dneska už mi teda nestačí, co když ten člověk dneska zemře a zítra se objeví lék. To je podle mě manifestace toho strachu a té úzkosti. To vám řekne mysl, to vám řekne člověk, někdo, kdo se smrtí nesetkává, kdo s ní nekomunikuje, kdo neumí umřít, protože ono, když potom jdete dál, tak samozřejmě zemřít znamená nechat zemřít něco v sobě. Mnohokrát se svýma klientama mluvím o tom, že ten člověk mi řekne, no já jsem takovej, ale přitom on mluví o svém programu. On nemluví o tom, že on, kým on je. A když se dostaneme třeba ve šťastnějších momentech k tomu, že on ten program může v sobě nechat zemřít, neboť on není tím programem, jeho skutečná podstata je něco jiného, mnohem hlubšího, mnohem jaksi bytostnějšího, tak se může stát, ano, dopouštím smrt tohoto programu. Ještě včera jsem si myslel, že jsem to já,
A dneska vidím, že to byl jenom můj zlozvyk. Že to bylo jenom něco, co jsem se naučil a co mi vlastně překáží, protože to neumím nechat zemřít. A když se vrátím k tomu příkladu, o kterém ty jsi mluvila, o tom dovolit si zemřít, dovolit si to, tak vlastně nedávno jsem viděl moc hezký film, který teda tak doporučuju, dokonce na tom Netflixu. Teď nevím, jestli se to jmenuje Láska na do posledního dechu nebo na jeden nádech. Podle tohohle se to dá najít. Je to příběh člověka, který právě je vlastně kvadruplegik někdy v době, myslím, že mezi válkama, oni moc nevěděli, co s tím, za ně dejchali nějaký takový pneumatický přístroj, že ty plíce jim právě odešly. Je to v tomhletom smyslu docela aktuální téma. A ten příběh je uvedený citací starého černošského příběhu, oni si to vyprávějí v Africe, kdy říkají, že prostě černošský africký bojovníci byli někde v nějaký válce, dostali se do bezvýchodné situace, ze který už nebylo žádný prostě východisko, a velitel jim řekl, dávám vám svolení zemřít. A druhý den ráno byli všichni mrtví. To je totiž ten další, to je ten jeden z těch dopadů, ty komunikace se smrtí je mimo jiný i v tom, že ten přírodní člověk, aniž by k tomu potřeboval studovat nějaký školy, umí z toho těla odejít. A on tu zkušenost má. On ví, co to je opustit tělo a zase se do něj v klidu vrátit. A on taky ví, co to je už se do něj třeba taky nevrátit. Jo? Nemusí ho vnímat jako beznadějný vězení, jo? Ve kterém je mnoho lidí třeba uzavřených, ačkoliv ten život vlastně už není život. Ale medicína je v tom udržuje, že prostě pak do nich nalejou ještě nějakou chemii, aby si to ani neuvědomovali, vlastně v čem se pohybujou. Takže mně se zdá, že tady ten svobodnější přístup ke smrti opravdu okysličuje náš každodenní život. Jo? Zvláště, když se jako připustím, že můj velitel mi může říct v beznadějné chvíli, máš možnost odejít, nemusíš tady být. Nemusíš se toho účastnit, když nechceš. Jo? Samozřejmě bych rád to odlišil od sebe vraždy, která zbývá nakonec tomu evropskému zoufalci, který tohle právě neumí. Jo? Který nemá tuto svobodu, nemá tuto duchovní svobodu. Tak se musí na ten život sahnout nějakým brutálním způsobem. No, je to vlastně je to jednoduchý. Vlastně je to takhle z pohledu, je to určitě jednoduchý, no. Tak život prostě končí smrtí, že jo, a je jedno, kdy přijde, pojďme prostě žít tak, aby když nás to někdy zastihne, tak aby jsme byli spokojení s tím, jak žijeme. Jeden vlastně, já teda si teď nevybavím jméno, myslím, že na to byla napsaná kniha, ale zdravotní sestřička, která právě pracovala s umírajícíma lidma, tak vlastně říkala, že všichni se shodnou na jednom, a to je to, že vlastně litovali toho, co ve svém životě neudělali. Ano. Že to je vlastně u všech shodný. Přesně tak. A to jsem rád, že tohle to říkáš, protože já jsem chtěl se teď dostat k tomu vlastně, že když už o tom mluvíme a mluvíme o tom, máme snahu mluvit o tom nějak psychologicky, to znamená, možná, že je dobrý říct v tuhle tu chvíli, že ta jako psychologie nebo ten způsob, který označujeme jako, já současnou psychologii moc si ji nevážím, ona je právě, bohužel, je často chycená tím medicínským přístupem, jo? Takže vlastně se chová často podobně krátkozrakým způsobem. Ale když opravdu vlastně se díváme na psychologii jakožto na péči o duši, tak zjišťujeme, že právě duše má jednu velmi podstatnou vlastnost. A to je, že uprostřed třeba i trochu zmateného prostoru mentálního má tendenci proniknout skrz. Tak dlouho se třeba trápí nějakou myšlenkou, nějakou představou, nějakou energií nebo nějakým uzlem vibračním, dokud tím nepronikne skrz. Mě jednou vyprávěla jedna studentka, když jsme právě mluvili o smrti, tak ona najednou řekla, smrt, to musí být krásná věc. Já jsem se jí velmi dlouho nesmírně obávala a měla jsem z ní hluboký traumata.
Potom přišla série snů, když je líčila, byly to iniciační zasvěcovací sny, který zasvěcovali do tajemství smrti. Nejdřív viděla, jak lidi umírají, potom sama umírala, potom se ten proces zpomaloval, ona jim procházela víc a víc vědomě a víc si uvědomovala ty fáze, které vlastně v tom procesu přicházejí, až prošla skrz. To je to důležitý, vlastně zabývat se tou věcí tak dlouho a klidně i bolestivě, klidně i přes nějaký trauma a přes nějaký strach, až vlastně proniknou skrz to téma. To je proto ty indiáni říkají, je to mystérium, který je proniknutelný, skrze který se dá proniknout. A samozřejmě, že když si potom klademe tyhle otázky a klademe si je čistě technicky, jo, když nebudeme to moralizovat, tak je potřeba se zeptat, jaký je vlastně rozdíl mezi životem, on to říká ten Hillman, je ostrý, jo. On říká, vždycky lidi, když už připustí takovouhle věc, tak řeknou, no, ono jako uvnitř toho těla je někde ta duše, asi. Jo. Pak jsou jiný, ty zase říkají, žádná duše tam není a kdo ji zváží a kdo ji změří a tak dále. Tak Hillman ten jde tak daleko, že říká, tělo existuje uvnitř duše. Jo. Ta představa jde mnohem dál a myslím si, že je mnohem blíž té realitě. No, protože ta duše si to tělo vlastně tvoří. Takže se ptejme teda proč. Jo, kdybychom si tuhle tu otázku troufli položit. A já si myslím, jak říkám, když nebudeme moralizovat, takže se vlastně, že dojdeme k poměrně jednoduchý otázce. Nebo možná i k jednoduchý odpovědi. Prostě pokud moje tělo žije uvnitř mojí duše, tak mi umožňuje právě tu transformaci. To je, proto ty říkáš, to se mi líbí, že ty lidi, kteří jsou na konci svého života, vlastně si můžou uvědomit, co už asi teda neudělají, asi už to neudělají, asi už nemůžou za někým říct, jít a říct mu, že ho mají rádi, asi už nemůžou někomu dát svoje odpuštění. Jo? Asi, to jsou ty věci, které ta duše najednou před nás předně staví a říká, vidíš to? To je ten moment, který pravděpodobně budeš muset prožít ještě jednou. Protože jestliže jsem teď tady a dejme tomu, moje tělo žije uvnitř mojí duše, tak ten rozdíl, snad možná jediný, ale teda velmi zásadní samozřejmě, je v tom, že jakmile už budu žít jenom uvnitř té duše a nebude tam to tělo, tak co mohu změnit v tomto světě? Jo, jestliže teď tady to tělo mám, tak tím tělem můžu provést nějaký operace, nějaký kroky. Můžu právě za někým jít a říct mu, mám tě rád. Jít za někým jiným a říct mu, vůbec nevím, proč bych se na tebe měl hněvat. Nevidím k tomu jediný důvod. Rozumím tvýmu jednání, zvlášť když třeba o tom mluvíme. A to můžu udělat teď, jo, proto... Samozřejmě, že potom někdy, já jsem to někdy vyprávěl, že já jsem měl, když babička moje umírala, tak ona byla na mě naštvaná, protože ona to prožívala dramaticky a ona v 85 začala bojovat jako o to, že bude žít. Jo. Do 85 to byla normálně skvělá, zdravá indiánská babička, prostě, jo, která tam běhala někde s králíkama a opravdu působila jako jaká přírodní vědma. Jo. V 85 dostala 3 infarkty. Toho třetího infarktu si všimla, ona měla poměrně dost zdravý srdce a asi jí vyděsilo, jak jela tou sanitkou, nevím prostě, jak to houkalo. A když jsem za ní potom přišel do nemocnice, tak ona mi říká, co pak to znamená krysa ve snu? Já říkám, no dost často to znamená smrt. No, tak jsem krysu zahnala do díry. Takže babička v 85. zahnala krysu do díry, začala bojovat prostě o přežití. A samozřejmě, že posledních 5 let bylo přesně to martyrium, kdy už vidíte, nebo já jsem to vnímal tak, že vlastně ta důstojná, úžasná bytost tam není, místo toho je tam uzlíček strachu o přežití vlastně. Jo. A s tím všechno, co k tomu patřilo. A samozřejmě já jsem vlastně nechtěl přistoupit na to, že to je hrůza. Já jsem u ní prostě jen tak byl, ptal jsem se jí, co prožívá, jak to vnímá, co vidí. A ona furt na mě koukala. Viděl jsem na ní, že byla čím dál jako naštvanější na mě, že ji jako nelituju. Že prostě si jako
No takhle, takhle to bylo. Ona taky byla čím dál jako víc jako dítě, že jo, samozřejmě. No tak bylo teda velmi zajímavé, že to trvalo asi 3 roky od té smrti, kdy za mnou přišla ve snu nějaká jiná paní a řekla, babička vzkazuje, že už je to v pořádku. Jako jo, nevím, čím prošla po té smrti, jo, nevím, co se tam všechno jakoby odehrálo, ale samozřejmě, že když jsme na smrt připravení, nebo se denodenně si připouštíme její existenci a její přítomnost a konec konců, když přece víme, že je to jediná jistota, co pak je něco jiného, co je takhle jistý v životě, tak to asi samo o sobě i ten rozum by mělo jako povzbudit, jo, k tomu, aby se tímhle tím mystériem teda zabýval. No. Takže určitě, když si kladu tu otázku, nedávno mi na to odpověděl velmi hezký jeden klient, který říkal, že měl kamaráda, ten kamarád umřel a on se s ním setkal ve snu a říkal mu, hele, víš, jak jsme se bavili o tom, že jestli po té smrti něco je, že bych ti měl dát o tom nějakou zprávu. No jasně, když jsme si to řekli, že kdo umře první, tak tomu druhému dá tu zprávu. Jako. No tak já ti dávám tu zprávu, říkal mu. A on, jo, a jak to teda, jaká je ta zpráva? A on říkal, hele, po smrti je to skvělý. Je to jako kdyby jsi byl v nejlepším hotelu, kde máš k dispozici všechny programy existující ve vesmíru. A můžeš si mezi něma naprosto volně přepínat, jak to tebe baví. Akorát se neúčastníš toho mejdanu. V tom je právě ten rozdíl, že jo. To znamená, že pak si člověk může skutečně jako víc, když to teda se vracíme jako refrénem, jo, vrací se nám to dneska jako refrén, že si potom člověk může ten život víc užít. Právě bez té úzkosti a bez toho strachu a naplno, protože tento den může být poslední. Neboť v tomto smyslu my svůj život nedržíme ve svých rukou. Je tam trochu něco jiného, co vlastně o něm, jak si čeho je ten náš život součástí, že jo, organickou. Jsi to vlastně zmínil, že smrt je takovým symbolem konce jakýhokoliv, nemusí to být jenom konce vlastně jako života. A já mám vlastně zkušenost, že pracuji s lidma a děláme semináře, vlastně pracujeme i já jsem prošla rituálem smrti, takže vlastně i s tímhle my pracujeme a je opravdu nesmírně těžký a náročný pro ty lidi cokoliv pustit. Jo, přijmout to, že je v něčem konec, odložit vlastně, ty jsi to nazval programama, můžeme se toho držet, odložit ty programy nebo něco, co je tíží, i přesto, že ví, že je to tíží a nebo je to vede nějakou jinou cestou, než kterou by v životě chtěl jít, ale i tak je pro ně nesmírně těžký se vlastně ty jistoty pustit a vlastně nazvu to v uvozovkách propadnout se do neznáma. Je to opravdu nesmírně těžký pro ty lidi. Takže jenom to potvrzuju, co jsi říkal. Ano, ano. A přitom ale, na což jsme samozřejmě už zapomněli, z toho stejného neznáma jsme přišli. On to někde velmi pěkně říká Schopenhauer, když mluví s lidmi, kteří mají strach ze smrti, tak se ptá, co vás na tom děsí. A oni řeknou, to bezmezné neznámo, které po ní přichází. A Schopenhauer, protože to je filištín, že jo, tak řekne, a to neznámo, který bylo předtím, to vás neděsí? Nevím proč. Mezi tím vnímáme ten rozdíl. Jestli tam vůbec nějaký teda v tomhle smyslu je. Že jo. Ale znovu bych se vrátil vlastně k té, podle mě to je ta hlavní otázka, toho, té schopnosti a možnosti opravdu se učit. Té příležitosti něco tady zažít, něco prohlédnout, proniknout skrze nějaký mlhy, skrze nějaký závoje a uvidět něco, díky čemu ten život se prostě zlepší. A musí se díky tomu zlepšit samozřejmě, že jo? Protože jsem právě schopen nechat něco umřít. Mimochodem, existuje docela zajímavá kniha, myslím, že se jmenuje Mluví ne černý jelen, ale chromý jelen. A nebo možná, že to je ještě ten, který loví jeleny. Ty knížky jsou dohromady 3. Jo. A teď nevím, je to jedna z nich. To je takový šamanský
šaman, myslím, že to je ten chromý jelen. Šaman indiánský, se kterým rozpráví nějaký Evropan o spoustě věcí. A ten šaman mu potom říká někde na konci toho vyprávění, mu říká, kolik myslíš, že je mi let? On říká, já nevím, já to vůbec nedokážu odhadnout. No, jako určitě budeš jako starý. No, už mi bylo 100, nebo takhle nějak, prostě velmi vysoký věk. A víš, proč pořád v tomhle věku ještě jakoby dohoním jelena? Říká, no to nevím. Protože čas od času procházím smrtí. A protože jsme se zblížili, tak jestli chceš, já ti to ukážu. Tak on samozřejmě zvědavý Evropan, že jo? Určitě. A teď on vidí, jak ten muž před ním v průběhu několika hodinového rituálu skutečně neuvěřitelně zestárne, vyprchá z něj život. V jednu chvíli on dokonce už podlehne i strachu, jestli by neměl volat nějakou záchranu. A chlapík prostě po nějaký době zase se vrátí zpátky do toho těla. To je to, o čem jsme mluvili. Umí odejít vlastně z toho těla. A o několik hodin později je zregenerovaný. A omládl. Jo? Protože on říká, to je to, co musíme dělat. Musíme nechávat věci v sobě zemřít. Abychom byli pořád, abychom v sobě živili i to malý zvědavý dítě, který je zvědavý na to, co přijde. I když to nezná. Jo? Ale tolik se toho nebojí, protože vlastně jakoby ho to zajímá. Zajímá ho to. Já tady, jestli můžu, přišel tady jeden dotaz, nebo asi je to takový k tématu, o kterém jsme teď mluvili, a divačka Simona tady vlastně píše, že má dobrý den, moje zkušenost po náhlé smrti babičky. Moje babička po smrti chodila do mého snu, když jsem řekla mámě, že jí babička skazuje, že jí má moc ráda, a udělala s mámou rituál, v závorce je napsaný se svíčkou, rozloučení s babičkou, tak se sen změnil a babička odešla skutečně. To je právě taky jedna z těch věcí, jo. Protože, a to jsem rád, že to tady vlastně Simona jako říká, protože pochopitelně, že když potom mluvíme o tom, proč vlastně smrt se nám nelíbí, tak velmi často je to proto, že nám bere lidi, který máme rádi. Jo, jako někdo řekne, no dobře, tak já třeba umřu. Není to taková hrůza. Ale vždy jsou tady lidi, se kterými mám hluboký vztah. A oni mi, já jim třeba budu chybět, jo? Nebo oni odejdou a zase chybí mě. Jo? Slyšel jsem mnohokrát příběhy, které byly až vlastně hrozný. Jo? Vyprávěla mi paní, která řekla, že chodila za tou svojí mámou do nemocnice, když umírala, a zrovna jednou nějak se opozdila a zrovna tam jako nebyla a zrovna ta máma zemřela a ona si to nemůže odpustit, protože u toho nebyla právě. Jo? A je to potom těžký vlastně se pokusit vysvětlit tomu člověku, že ten vztah, který máme s lidma, není vázaný jenom na tenhle ten život, že je vázaný na daleko hlubší úrovně a daleko, daleko hlubší struktury a že někdy ta vazba, ta identifikace, vlastně to, že jako mně někdo odešel, je vlastně v něčem krátko zraká, protože přesně jak je tady napsaný, to může v něčem tu bytost tady jako udržovat a ona třeba opravdu nemůže odejít. Jo, protože právě něco nebylo pochopeno. A teď proto se vždycky dělali ty rituály, že jo, proto se dělali i ty zádušní mše a všechny ty vigílie, jo, že prostě jakoby bdíme u mrtvého člověka a neděsíme se vlastně jakoby, jo, naopak. Přece celý ten tibetský buddhismus je jako výrazným způsobem opřený o to, že jsou tam mistři, kteří doprovázejí duše na jejich další cestě, tím bardo, a ukazují jim a umožňují jim vlastně, aby procházeli těma jednotlivýma stupněma, že jo? Protože bez nich potom zase je těžký jaksi se reinkarnovat. Jo? To bychom tady těžko, museli bychom zde mluvit o tom, kde všude může ten člověk uvíznout. Jo? Ale myslím si, že to je dost analogický tomu, kde uvízne i tady. Jo, kde uvízne i tady. On to, k tomuhle má velmi zajímavou teorii, nebo spíš myslím, že vypozorovanou praxi Jung, jo, který rozlišuje lidi vlastně na dva typy. Říká, že jeden ten typ člověka, a myslím si, že nevím, kolik jich je tady dneska, takovýchhle lidí, jo. Myslím si, že na této přednášce jich asi moc nebude, ale
ale celkově jich je skutečně mnoho, kdy on říká, tito lidé už jako děti se obávají života, obávají se do něj vstoupit, obávají se právě nechat život na sebe působit a jakoby pozorovali celý ten svět z rohu svého dětského pokoje, s tou nedůvěrou a obavou. Jo? Mně přijde, že ta manifestace té současné jakoby toho modelu, řekněme, který už dneska chápeme jako poměrně opravdu starý a mrtvý, a který možná nezemře sám v klidu a v míru a v lásce, ale bude prostě zahubený tím dalším vývojem, že, který přichází, tak vlastně jakoby tento člověk se neúčastní života z obavy, z rizika. Život je riziko. Ale přesně tito lidé, když potom jako to slunce, že ho vyjde někam na ten zenit a potom zase se sklání k tomu západu, tak stejně jako se první polovinu svého života báli toho života, tak druhou polovinu toho života začínají mít ty úzkost z té smrti. A vlastně si z toho života málo odnesou. Díky tady tomu. A pak říká, pak jsou ty druhý lidi a oni jako jdou do toho života, riskujou, účastní se, jsou klidně zranění, jo, jako zažívají pády a chyby a omily, ale prostě z nich vyvozují nějakou zkušenost a nějaké poznání a že toto jsou potom lidé, kteří k tomu životu nebo k té smrti potom přicházejí připraveni. Protože skutečně jako, jako to slunce, který putuje po tom nebi, logicky na začátku je úsvit, a na konci je soumrak. A v klidu prostě odejdou, tak jak přišli, tak odejdou, obohacení, posílení. A řekl bych, že toto je vlastně velmi zajímavé, co tady je řečeno, že ještě po té smrti, když se tímhle způsobem jako rozloučím a pustím toho člověka, řeknu mu, děkuju ti za všechno, co jsme spolu zažili a měj otevřenou cestu. Já nebudu tě držet za nohu a stahovat tě někam dolů do svýho bolu a do svýho smutku a do svýho trápení, že to je možná to, co ty vztahy mezi náma nakonec pročistí a rozvolní, uvolní. A nakonec zjistíme, že když na sobě nejsme závislí, tak si můžeme dát nejvíc jako lidi. Právě proto, že vím, že když mi někdo něco dává, tak to dělá, protože chce. Protože má tu chuť mi to dát. Ne, protože bych třeba byl naštvaný, nebo kdyby mi to nedal. Nebo by mi řekl třeba, že mě nemá rád a já bych kvůli tomu byl smutný. A přitom je to nejlepší, co může být, protože víme, jak to máme mezi sebou. Takže to je moc hezký. No. A je to, myslím si, že takhle bychom k sobě vlastně měli přistupovat a zvlášť v těch rodinách, kde jsou ty nedorozumění tak ohromný, velmi hluboký a tíživý a bolestivý. Přitom jako do rodiny se nenarodíte jen tak. Jo, tam jsou hluboký vazby, které právě potřebujeme prosvětlit a potřebujeme je uvolnit. Tak možná už přichází chvíle, kdyby jsme těch dotazů mohli začít věnovat trochu víc pozornosti, ne? Ono, zatím jich tady moc není, já určitě tady mám jeden připravený, jenom bych chtěla ještě navázat tomu, co ty jsi říkal, že vlastně ve chvíli, když ho pozůstalý, zemřelýho nebo zemřelou vlastně drží buď ze smutku nebo jsou nevyřešené nějaké záležitosti a tak dále, tak vlastně ten dotyčnej nemůže v klidu odejít. Jo? To je to, co jsi zmínil ty. A já v tomhle případě vlastně mám pocit, že jak se říká, že peklo je na zemi. Jo? Takže vlastně ve chvíli, kdy je nehmotná vlastně jakoby duše v hmotném světě, takže to opravdu jako se může stát peklem vlastně na zemi, jo? Že vlastně neodešla a nenašla klidu v podstatě, jo? Díky pozůstalým. No, já si myslím, že je taky dobře, že jsme se tady toho dotkli, jo? Protože by to mělo být řečeno pro mnoho lidí, kteří právě s tím mají třeba problém a možná by si po tomhle našem povídání mohli myslet, že jsou nějaký zaostalí. Jo? Ono je možná nejtěžší na tom lidském údělu, je právě to, že ta nesmrtelná duše, která má podíl na věčnosti a na božských, řekněme, skutečnostech,
opravdu vstoupí do toho fyzického těla. Já si myslím, že by bylo dobrý říct, že to je zkouška. Že to je opravdu, jako když jdu do školy, protože neumím číst a neumím psát a bolí mě učit se číst a učit se psát. Pak už to umím, tak prostě to není takový problém, když už to umím. Ale co to bylo za martyrium naučit se věci, které neumím. A je opravdu dobrý, a možná, že to taky vysvětluje, proč ty přírodní národy se tomu tolik věnovaly, že vlastně živočich, když se narodím, tak jsem prostě zároveň živočich, protože jsem prostě v tom těle. A to tělo má pudy, má potřeby, má svoje reflexy, který ho nutí zachovat život, jo, jako udržet se prostě, ubránit a tak dále, bojovat proti nepříteli. Jo, to jsou věci, které souvisejí s tím, a to je vlastně na tom lidském životě tak specifický, že tady je nesmrtelná, nekonečná, věčná duše, kterou tohle skoro, neříkám, že jí to nezajímá, ale pro ní to není jako nic zásadního. Ale pro mě, jako pro živočicha, to je velmi zásadní. Je to velmi zásadní. A tady ten střed těchto dvou, řekněme, opravdu protikladných energií, teprve tvoří to drama, tu zkoušku. Jo, tvoří tu zkoušku. Proto si myslím, on to někde říká i Jung, jo, že vlastně díky téhle zkoušce, díky tomu určitému tlaku, ve kterém se vlastně ocitnu, je pak velmi významný, čemu se v životě naučím dávat přednost. Jestli těm vnitřním hlubokým věcem, anebo těm krátkodobým, který můžou sloužit k tomu přežití. Když řeknu teďka příklad, já mám docela rád ten příklad, který uvádí Jarda. Já podepíšu smlouvu s ďáblem, to znamená, podepíšu hypotéku, protože ďábel mi řekne, nemáš byt? Můžeš ho mít hned, teď. Prostě jo, skvělý. Příští týden mám byt. A po zbytek života jsem ztratil klid. Protože zjistím, že jsem se nechal zotročit. Jo? A je ještě horší příklad, který mi taky vyprávělo řada klientů, kdy vlastně udělám něco proto, abych uchránil určitý svůj komfort nebo bezpečí, nebo to, čemu se říká přežití, to dělá ten živočich ve mně. Jo? Ten, pro toho živočicha to je důležitý. Ale najednou zjistím, že jsem ztratil tu existenci. Říkalo se tomu ztratit tvář. Udělám něco, skrze co ztratím tvář a najednou se dívám na sebe a říkám si, tak vidíš, tak ty jsi udělal tohle. A ty teďka to máš fajn, jako. Ty sice žiješ, tvůj kámoš prostě to nedal a tobě se to bude celý život vracet. Jo? Neudělal jsem věc, kterou jsem třeba mohl nebo dokonce měl udělat. Ale proto, abych já si uchoval svoje bezpečí a svůj komfort, tak jsem to neudělal. Sice jsem přežil, ale od té doby živořím. Jo, to jsem chtěl říct jenom na... Myslím si, že bychom měli toto zdůraznit, protože ono to není tak samozřejmý a snadný, jakoby nechat se zasvětit do tajemství smrti a v podstatě přebudovat hodnoty. Tato společnost mi říká přežít, živořit, to je důležitý. Na duši se vykašli. Ta ti vykládá bláboli, že jo? Ale to je jeden druh extrému, jo? Ten druhý extrém by zase byl takovej ten, myslím, že se s ním hodně setkáváme na východě, taková ta rezignace na tuhle tu existenci jako takovou, jo? Jakože o to přece ale nejde, jako. Nic jsme tady na chvíli, náš život je takovej jenom odlesk, matnej odlesk prostě jako nějakýho, to přece není vůbec podstatný, ale to taky přece není pravda, že jo? A já vidím, že tady přibývají nějaký dotazy. Určitě. Určitě. Já jsem čekala, až domluvíš, tak jestli teda můžu, divačka Monika tady píše, je to slovensky, tak já se to pokusím přeložit do češtiny hned. Když před rokem odcházela její maminka, tak celý čas koukala vedle sebe jakoby na nějakou bytost s pohledem dítěte, který plně důvěřuje, že je v bezpečí, a tak vlastně i odešla. A od té doby vlastně naše divačka ví, že tak jako nejsme sami, když na svět přicházíme, tak vlastně nejsme sami ani když z něho odcházíme.
To je moc krásný. Oni měli, třeba Keltové, měli krásnou představu, která se tady toho týkala. Oni říkají, že vlastně jsou přesně tyhle ty dvě fáze, že... Osm. Dáme to po všechny, jejich duše potřebují volnou cestu. Že tak jako... sem přicházím jako malý dítě, jako novorozeně, a vlastně postupně zraju a stárnu, až teda odejdu. Ale tam na té druhé straně, tam vstupuju jako novorozeně. A zase existuju tam, nějakým způsobem jako dozrávám, jo, do té další inkarnace, až tedy jako stařec tam umírám a tady se rodím. Jako novorozeně. A Keltové ti vysvětlovali, proč dítě několik prvních dní vypadá jako stařec. To se mi moc líbilo. Takže, jakoby, a navíc teda, že jo, tady je ohromná, tady z toho je cítit ten ohromný klid někoho. Si myslím, že zrovna třeba tohleto je velký plus třeba nějakého náboženství, který ještě funguje a jak si umožňuje lidem s důvěrou se odevzdat. Jo, to je, ono to tady sice není řečený, ale já to tam nějak jako cítím. Jo. Myslím, že to Slovensko na rozdíl od nás je tady tím, v tomhle je jakoby zdravější, řeklo by se. Jo, protože je tam něco, co funguje, co společně funguje a co jako tímhle tím může být vlastně jakoby pro ta náruč něčeho, co tisíce let prostě tady vždycky bylo, jako může lidem umožnit odejít fakt v klidu, v míru a odevzdat ty věci jaksi vyšším mocnostem, vyšším silám. Ty jsi to vlastně říkal na začátku, že bylo to spojené s těma porodama, že ta žena má větší schopnost nebo větší potenciál, nebo je pro ní větší samozřejmostí se odevzdat. A vlastně teď o tom odevzdání mluvíš znova. A vlastně ve chvíli, kdyby se člověk opravdu odevzdal, když to vezmeme z té pozice, že to je ten jinový aspekt, vlastně to otevření se a plný odevzdání, tak vlastně ve chvíli, kdy se odevzdáme i v tom okamžiku té smrti, tak to vlastně může být nesmírně posvátný okamžik přechodu, že jo, přechodu v podstatě někam, třeba do života, třeba jsme ve smrti teď, kdo ví, jak to je. No, to je právě dobrý, někdy mluvit s lidma, kteří právě pracují v hospicech a oni přesně můžou velmi dobře říct, co to znamená vlastně to uklidnění, co to znamená to prohloubení, co to znamená ten ponor. A je mnoho lidí, kteří, teda samozřejmě, když ta smrt je nějak vědomá, jo, pokud ten proces probíhá vědomě a tak, jak to třeba popisuje Monika, jo, že vlastně jakoby, že to je skutečně, že ty lidi jsou tam přítomní, nehysterčej prostě, jo, dají důstojnost tomu procesu, jo, skutečně, a protože to je velmi vážný, je to stejně vážný a důstojný proces, jako když sem dítě přichází, že jo. Když tohle to probíhá, tak je mnoho lidí, kteří se třeba pracují v těch hospicích a říkají, já jsem to slyšel od jedné paní, která dokonce řekla, na tom může vzniknout i závislost, na tom stavu, který nastává po té smrti. A vlastně existuje jedna kniha, kdyby to někoho zajímalo, jmenuje se Delpasův experiment. Taková, ono to je takový člověk, který vždycky u toho neví, do jaký míry to je vědecký, ale jako mě tam na tom zaujala jedna věc, že ten chlapík věnoval se, nevím, jak to dělal, ale měřil nějakou energii, lidskou energii, která prostě se dá měřit. A jemu se několikrát stalo, že byl přítomen u toho, když člověk zemřel a měřil tu energii taky. A bylo teda to, co na tom, to, co jsem si já odnesl tady z té knihy, bylo, že on říkal, vlastně člověk, který žije, by připomínal fotonový paprsek a v tom fotonovém paprsku teda jsou ty fotony, to znamená, proto on svítí, ale je jako to světlo není stejnoměrný, protože představme si, že tady jsou nějaký ty fotony a je jich tady třeba x, řekněme, že jich tady třeba 100 na nějakým poli, a z nich momentálně třeba 30 jako je aktivních. A 70 má šlofíka. A takhle se to proměňuje, jo? Proto to světlo vlastně se jakoby vlní. Pak zase jiný jsou aktivní a ty druhý jako inhibujou.
Zatímco laser, proto má takovou sílu laserový paprsek, je způsob, kterým teda někdo, ten vědec nebo kdo, dokáže, že všechny ty fotony v ten jeden moment jsou vzhůru. Je to vlastně sjednocení. A ten v té knize Delpasův experiment, ten autor říká, že nemůže to vyjádřit jinak, než ohromný energetický výboj, který připomíná rozdíl mezi normálním fotonem a laserem. Jo, a mně se právě zdálo, že by se klidně mohlo asi uvažovat o tom, že tam je nějaký druh sjednocení. Jo, že dojde k určitýmu vlastně vibračnímu sjednocení. Proto to může mít takhle ohromný vlastně vliv i na ty, kteří se toho teda účastní. Protože znám mnoho lidí, kteří mi řeknou, ano, my jsme prošli s rodičema smrtí vědomě, trvalo to 2-3 roky a mě říkala dokonce jedna paní, řekla, od té doby konečně cítím smysl existence. Myslím si, že to byla pro mě věc, ke které se vracím, která je pro mě naplňující, úžasná. A ucítila jsem, že se účastním něčeho, co má hluboký smysl, co má hluboký význam. Tady je jeden dotaz, který mě zaujal, je od Julie a ptá se, můžu se prosím ještě zeptat, jestli Pierre potkává lidi, kteří jsou smrtí od mládí fascinovaní a jako by si tu dobu předtím pamatovali a chtějí se tam vrátit a jaká je pro ně rada, aby se jim tu chtělo žít nebo být? No, k tomuhle je potřeba poznamenat, že nejvíc otevřený to mají malí děti. Ty skutečně jako kdyby z nich mluvilo něco, co teda je označovaný jako to nevědomí, to znamená něco božského. A jako by tyhle ty kanály měly všechny otevřený. Ale u dětí jsem si teda, je výjimečný vidět u nějakého dítěte, že vlastně ho nezajímá jako život jako takový. Jo? Myslím, že to přichází až s těma programama. Ale řekl bych, že pokud by někdo chtěl, že první byl Freud, který o tom psal. Jo? Psal, že jsou lidi, kteří tíhnou spíš k životu a lidi, kteří tíhnou spíš ke smrti. Potom později vlastně, že u Junga se objevuje ten takzvaný extrovert a ten introvert, kdy ten introvert vlastně je ten, kdo jako kdyby jako pohlcuje ten život. Jo? Myslím, že William James Blake, nebo kdo to byl, označil tady ten typ jako pohlcující, jo? Jako by to byli ty introverti, kteří žijou tak trochu s odporem k té existenci jako takový, na rozdíl od těch extrovertů, myslím, že tyhle těch typů celkových je míň, jo? Introvertů, ale je to velmi introvertní starost tady to, jo? Řekněme určitý odpor k existenci. A myslím si, že zase to, co může člověku pomoci, je právě to, že prochází těmi iniciacemi, že prochází tím zasvěcením. A nevím, jestli jste viděli ten dokument o Jungovi, který jsme uvedli vlastně na YouTube, tak tam přímo popisujeme, že když Jung prošel právě klinickou smrtí, že když se potom rozhodl vrátit zpátky, takže žil ještě dalších skoro 20 let, takže nejprve měl ohromný odpor k existenci, tam se to celý manifestovalo ještě daleko, daleko jako intenzivněji, v podstatě jako opravdu odpor, jako zdálo se mu, že v tom těle ani nemůže být vlastně, že se to nedá vůbec vydržet. Ale jeho to přivedlo k tomu, že se vzdal všech odporů k té existenci. A psal, že vlastně po té 70 se mu otevřel velmi šťastný život, velmi šťastná existence, jo? Že žil opravdu šťastný, protože už neměl ten odpor k té existenci. Já bych řekl, že pokud bych mohl takovýhlemu člověku něco doporučit, zkuste se zaměřit na odpor, který cítíte k té existenci a zkoumat ho. Odkud se vlastně bere, jo? Jako co on vlastně přináší, nebo co naopak bere člověku. Jo, v jeho existenci. A možná, že stojí za to právě zkusit i tak jako ta smrt, prostě se toho odporu vzdát, nechat ho umřít. Jo, protože něco jiného je přece, když ráno vstávám do práce s odporem, zazvonil mi budík a já cítím odpor vstát, uvést tělo do pohybu.
prostě něčím, něco do něj naleju, čaj nebo něco, jo. Prostě a teď jako ještě 2 hodiny je člověk takový jako zmlácený a malátný, jo, pak to trochu chvilku je lepší a pak zase už je to vlastně takový hrozný. A je třeba zajímavý, já jsem to vypozoroval a mnoho klientů mi to potvrdilo, že nejvíc energie vám právě spolkne ten odpor. Když to potom zkusíte udělat úplně to samý, ale jenom vyprete odpor, tak najednou zjistíte, že máte xkrát víc energie. Jo? A tu potom člověk právě může využít na to, aby v tom životě, jako bych řekl, aby pěstoval ty věci, které ho baví. Jo? Který ho baví. Mně se tady moc líbí, teď je to trošku pro úsměv. Mirka nám píše, že zrovna přemýšlí o hypotéce a že zjistila, že jen ze strachu, takže krásná synchronní poznámka od Pěra a zdraví tě. Takže děkuji za potvrzení. A je když tady... to zvládnete bez hypotéky, tak... tak určitě bez, doporučuješ, viď? No, rozhodně. Hmm. Lukáš tady s náma sdílí nějakou svoji zkušenost z dětství. Krásný večer při evokovalo mi to vzpomínku z dětství, kdy jsem jako malej klučina vystupoval z těla a pamatuji si strach a otázku života a smrti, kdy jsem nevěděl, co to je, že jsem vnímal prostor úplně jinak, než jsem znal a rodiče mi nebyli schopní říct, co je. Pamatuji si, že větu byl to pouze sen, to bude dobrý. Otázku života a smrti jsem v sobě zavřel na 25 let a v 31 letech jsem byl schopný tuto situaci navodit zpět a vyřešit si. Takže i takováhle zkušenost. Je možná dobře, že tady vlastně zaznělo to, opravdu se s tím často setkáváme, že právě ty generace, které už vyrostly v té hypnoze toho, že smrt je nějaká hrozná a že to je vlastně, že po ní už není nic a tak dále, že svoje vlastní děti uváděli a uvádějí pořád ještě do velikého zmatku. Protože dítě se domnívá, nevím teda proč, ale asi proto, že prostě rodiče rovnou vnímá jako nějakou posvátnou bytost, tak ho nenapadne jako kriticky soudit výpovědi svých rodičů, alespoň v těch prvních letech to tak bývá. Takže jestliže rodiče začnou jako vykládat svým dětem, že po smrti není nic, ale umřít musíme všichni, tak jak se s tím má vypořádat bytost, která má jiný zážitky, jiný zkušenosti, ale přitom teda ta autorita toho rodiče je pro něj jako posvátná. Jo? Mně se to líbí, jak je to tady řečeno. Zavřu to v sobě, na 25 let to v sobě prostě zavřu, ale pak stejně se k tomu musím vrátit, jo? Protože s tím, že mi to vlastně chybí pro ten život. Tak jestli můžu, tady další dotaz od divačky Nariman. Hezký večer všem, jak je to prosím s lidmi, kteří si vezmou život? Je to dané jako zkušenost, kterou mají zažít, nebo je to jen jedna z možností, že se tak stane? A pokud se člověk rozhodne odejít dříve svou rukou, co se pak děje s duší, pokud vlastně život nepřijme? Píše se o tom někde a jaký je váš pohled? A je tady i několik reakcí od jiných diváků, který vlastně navazují tady na tenhle ten dotaz. Ano, já si myslím, že sebevražda samozřejmě je téma, kterýmu se tady nemůžeme vyhnout. Pokud by to někoho víc zajímalo, tak nejlepší studie, kterou znám na tohle téma, je od Jamesa Hillmana a jmenuje se Přímo duše a sebevražda. A on upozorňuje na to, a já se teda omlouvám všem, není to tak, já nemám, jako já jsem v tomhle velmi liberální, ale jakoby ze všech těch, řekněme, sfér, se kterými jsem schopný komunikovat, přichází celkem jednoduchá informace, která říká, že právě tím, že člověk zabije sám sebe, překračuje určitou hranici, protože ono by to dávalo smysl ve chvíli, kdy si ten život umíme dát sami sobě. Ale toto je pořád ještě hranice, kterou jsme prostě neprozkoumali, neznáme ji a nutí nás sklonit se před tím, že je tady nějaká stvořitelská energie, která nám ten život prostě dává. A jestliže ten život je dar a tímhle způsobem já ten dar vlastně odhazuju, ať už jsem si plně vědom těchto konotací nebo ne, tak tím rozhodně svůj život nezlepším nebo svoji další existenci. Jo, bohužel většina zpráv, které mám, které se tady toho týkají, mluví o tom,
že tím si člověk tu cestu nesmírně komplikuje. Jo? Jako možná, že může v jistém smyslu být něco jako bilanční sebevražda, i když jako dneska, že páchají sebevraždy bilanční děti do 20 let nebo do 15 let. Jo? To je zase svědčí o určitým druhu, řekněme, toho, jak ty duše, které přicházejí, vnímají ten náš svět. Jo? A velmi často se setkáváme s tím, že ten, ta duše řekne, víte co, mě to nezajímá, já jdu zpátky, vracím se domů. Jo? Ale možná, že teda, když si tuto otázku klademe, tak bychom nejprve měli znát duševní stav, ve kterým se nachází ten člověk, který si bere život. Ten je asi rozhodující totiž. Jo, pokud je tím stavem zmatek, chaos, útěk, únik, pak bych nevěřil tomu, že to může přinést něco dobrýho. Pokud je to chladný stoický konstatování, typu naschledanou, tohle mě fakt nezajímá, pak si dovedu představit trošku menší komplikace, ale v zásadě, jako bohužel, protože to tam říká i ten Hellman v té své knize, že ano, lidstvo vždycky postihovalo vraždy. Jo, na tom se vlastně nic nemění. Mění se ten způsob, kterým ta vražda je postihovaná. Ale ku podivu, ještě mnohem hůř to kolektivní povědomí vnímá právě sebevraždu. Jo, pokud se díváme na historii toho, jak se tradičně historicky stavili lidi k sebevrahům. Jo. Dneska samozřejmě je to daleko naštěstí liberálnější, ale ještě před 300-400 lety někde v Anglii prostě jim vůbec nejenom, že nemohli být pohřbený. Jo. Bralo se to právě jako veliký překročení nějaký hranice, ale navíc, pokud vím, to tam zrovna píše ten Hellman, že nejenom, že nepohřbili, ale tahali je koněma po městě, dokud z nich nezbylo nic prostě. Jo. Jakoby, jako je tam zvláštní druh nevědomí představy o tom, že toto je překročení hranice, která by se neměla překračovat. To jako, ale říkám, já osobně se domnívám, že pro existenci duše je dobrá každá zkušenost. To znamená, že jestliže někdo dospěl do této fáze a nevidí jiný východisko, než teda to, že si na ten život sahne, pak bych ho já jenom upozornil na to, že tím jeho problémy nekončí. Jo. A ten Hellman tam má moc hezký, právě tím mě velmi zaujal jako terapeut, jako teda ten, kdo píše o takhle tabuizovaným tématu, že jo, před kterým spíš lidi dávají ruce pryč. Tak on tam říká, že jednou k němu přišel klient, nějakou dobu k němu chodil na konzultace a potom mu řekl, víte, proč jsem si vás vybral jako terapeuta? No to nevím. Protože bych chtěl, abyste mě doprovodil k sebevraždě. A ten Hellman se nad tím zamyslel a pak mu řekl, možná si to pamatuju špatně, jo? Když si to přečtete, zjistíte, že tady kážu blbosti, protože v té knize je třeba napsané něco jiného. Ale já si pamatuju, že tam bylo napsané, že ten Hellman mu říká, jestli si myslíte, že vám budu vaši sebevraždu rozmlouvat, tak se mýlíte. Nebudu vám ji rozmlouvat. Můžeme mluvit o tom, co to znamená, ale rozmlouvat vám ji nebudu. A potom řekl, a jestli si myslíte, že naše spolupráce vaší sebevraždou skončí, tak se hluboce mýlíte. Jo, on to má takhle vlastně, on to vidí na té nejhlubší možný úrovni. A já teda musím za sebe říct, že jsem zažil několik situací, kdy jsem měl kontakty s lidmi, kteří spáchali sebevraždu a nikdy nebyli, jak bych to řekl, nikdy jsem necítil, že ta duše je volná. Jo, vždycky jsem tam cítil nějaký druh jakoby problému a dokonce mi vyprávěl jeden můj kolega, že měl spolužáka, byl to jeho blízký přítel, který spáchal teda sebevraždu. Si to i vemte, že se to tak jako ten jazyk to říká, spáchal. Jo, je to zvláštní. Jo. Říkal, tenkrát za mnou přišel, řekl mi, on to byl Slovák, už jsem pochopil, o čo tu jde. To je vždycky taková nebezpečná vlastně myšlenka. Už jsem pochopil, o čo tu jde.
A o čo jde? Jsme iba strojčeky na výrobu strojčekou. A potom se zastřelil. A tenhle ten můj, to byl můj student, on mi to vyprávěl a říkal, že po mnoha letech se dostal do situace, kdy taky velmi vážně vlastně si připravoval sebevraždu. Taky se dostal do té fáze, že v tom tady neviděl vlastně ten smysl. To se prostě člověku stane. A když už byl, a pak se rozhodl, že to udělá. A v noci za ním přišel tenhle ten kamarád, který kdysi jako ho předešel v tomhletom kroku a řekl mu, pojď, já ti něco ukážu. A vzal ho do takového zvláštního lágru, který byl za ostnatým drátem. On říkal, lidi tam leželi na postelích právě ani živí, ani mrtví, že tam teprve viděl vlastně, co to asi znamená to zombí a že to teda nebylo vůbec hezký zážitek. A ten kamarád mu řekl, vidíš tady ten volný kavalec? Ten tu čeká na tebe. A on říkal, že opravdu jeho to tak jako tak to jim otřáslo, že si to teda rozmyslel. Jo, a rozhodl se, že bude ještě teda nějakou dobu jako bojovat, jo, s tím pocitem třeba marnosti. Jo. Ale jak říkám, já tady nechci nikomu mluvit do jeho svědomí, protože se mi, jak znovu to říkám, mně se zdá, že každá zkušenost je pro duši vždycky užitečná, zvlášť pokud ji porozumíme a nějakým způsobem ji integrujeme. Je tady jeden dotaz od Lenky, divačky. Co říkáte na současnou situaci na planetě? Zdá se, že odchází hodně druhů, zvířat, lidí. Mám pocit, že jde o transformaci neboli smrt k něčemu dalšímu novému. Jaké máte postřehy k současnosti? A PS, všimla jsem si, že odcházení na člověku je vidět v očích, ztrácí se jiskra. A že děkuje. To má to, naprosto souhlasím, protože já jsem nedávno měl takový zážitek s Vladimírem Kavkou, kdy jsem s ním mluvil ve čtvrtek a v úterý on zemřel. A já jsem samozřejmě nevěděl, že to nevěděl ani on, ještě ani ten den to nevěděl, že jo, kdy ta smrt vlastně si pro něj přišla. Ale bylo velmi zvláštní, že to setkání ve mně vyvolalo pocit nějakej. A ještě druhý den jsem mu poslal SMSku, Vladimíre, právě přesně kvůli tomu, že tam nebyla ta jiskra. Ty oči byly jako kdyby, vnímal jsem to jenom podprahově, ale jako kdyby byly prostě vyhaslejší, nebo prostě něco tam nebylo, něco jsem tam neviděl. Tak jsem mu napsal, Vladimíre, jako doufám, že nevzdáváš boj. A on napsal samozřejmě, že prostě jako bojujeme, že jo. A tři dny na to zemřel, jo. Takže souhlasím s tím, že pod Prahově určitě vnímáme jaksi přítomnost tady téhletý energie. A myslím si, že už jsem to tady dneska jednou vlastně řekl, že se domnívám, že tato civilizace, on to někde skvěle mi řekl jeden kamarád, on říkal, že mluví se stvořitelem a ten mu řekl, blahobytem počíná hniloba. To se mi moc líbilo. Blahobytem počíná hniloba. Ale řekl mu, vůbec ničeho se neobávej, protože to, co hnije, už rovnou vyživuje to, co přichází potom. Jo, ono to hnije, umírá a stává se to výživou pro život, který přichází potom, protože v tomhletom smyslu ta existence je skutečně velmi dobře ošetřená, jo, pokud bychom to tak mohli říct. Ale taky to tak vnímám, že vlastně něco umírá, starý bůh, nebo kdo, starý přesvědčení. Osobně se domnívám, že to je přesvědčení o nadřazenosti člověka nad ostatním stvořením. Tam někdy vnímám vlastně jaksi velký nedostatek až blud naší současnosti a přivedl nás až do téhle fáze, že jo, ve které teďka jsme a kterou si můžeme uvědomit, která na nás vyloženě doléhá velmi, velmi citelně a velmi bolestivě. Takže se mi zdá, že to, co umírá, je tohleto nevědomý přesvědčení o nadřazenosti člověka nad ostatním stvořením a všeho, co z toho potom dál samozřejmě vyplývá. Že jo? My se neptáme brouků, jestli se jim líbí naše dálnice. Vůbec jako s nikým tohle jako nekonzultujeme. Jo?
Takže asi to opravdu umírá, ale na rozdíl třeba od jiných kultur, který chápali, že odcházejí a taky se té smrti vlastně odevzdali. Myslím, že poslední velmi zajímavý doklad toho jsou Etruskové, kteří vlastně to nechali teda už bejt, už to nechali jenom, ať si to jako dojede vlastně. A ty Římani je prostě převálcovali. Tak nám se zdá pořád, že nějak se chováme stejně jako ta medicína, jo? Všichni, většinou už vnímáme, že něco umírá, že něco odchází, ale my to pořád držíme v těch rukách a nechceme to pustit. Nechceme ztratit tu kontrolu, jo, nad tím, co vlastně, no to, samozřejmě to není kontrola, to je iluze kontroly, aby to bylo řečeno přesně. Jo, takže vnímám to taky tak, no a jsem opravdu zvědavý na to, co se bude odehrávat, díky tomu, že mluvím s lidma, tak se občas dozvím tak zajímavou věc, kterou mi nedávno třeba řekl jeden takovejhle vlastně člověk, který je ve stejné situaci, a on řekl, víte, co se mi zdá? Taky řekl, prošel depresí, jo, prošel ztrátou tím, že se mu zdálo, že to fakt jako nemá smysl, že nic tady už nedává žádný smysl. A pak říkal, pak jsem si najednou uvědomil, že ano, jsme v problémech, který jsou kolektivní, dopadají na všechny. Jo? Je to problém, který je kolektivní, ale řešit se dá jenom individuálně. Což se mi zdá, že by mohl být už ten novej výhonek toho jakýhosi pomyslného dalšího světa, který přichází a který bude zřejmě opřený o úplně nový koncept odpovědnosti a úplně nový koncept, jak bych to řekl, jakoby tý sounáležitosti, jo? Že to rozhodně nebude pocit nadřazenosti a stav nadřazenosti, ale ta zodpovědnost bude jaksi spoluúčastenství, vědomé spoluúčastenství, jo? Kdy ano, jsem zodpovědný za vše, co se týká mě, a to si taky ošetřím. Jo? To znamená, že si vezmu zpátky svoje kompetence. A když tohle slyším od lidí, čím dál častěji, a zdá se mi, že už čím dál i odhodlaněji, tak toto by mohlo vlastně vytvořit ten nový svět. Tak jestli můžu další dotaz, zaujal mě tady jeden, samozřejmě je tady spousta dotazů, který jsou hodně osobní, a mě tady zaujal jeden dotaz, který je takový všeobecný a je opravdu zajímavý. Myslíte, je od Jana, od Honzy, myslíte, že existuje nějaký program, který může naplňovat duši, nebo aby byla duše naplněná, tak se musí člověk od všech programů odpoutat? Děkuju, Honza. Prosím tě, tohle mi přečti ještě jednou. Myslíte, že existuje nějaký program, který může naplňovat duši, nebo aby byla duše naplněná, tak se musí člověk od všech programů odpoutat? Já myslím, že v té otázce je zároveň odpověď. Že to je vlastně přesně... Já bych z toho vynechal jenom tu buď a nebo. Že se to děje obojí zároveň. Jo. A že opravdu ta hra je velmi zajímavá v tom, že ano, já přijmu program, souhlasím s tím programem, dokonce souhlasím i s tím, že mě ten program omezí a udělá ze mě nějakého androida. A pak najednou narážím na to, že opravdu žiju jako android a že abych tu duši naplnil, tak ten program musím prostě nechat zemřít. Jo, ale myslím si, že hypoteticky bychom si museli položit otázku, jestli existuje alternativa na tady ten stav. A to by byl jedině tak vědomý člověk, který ten program rovnou vidí a rovnou ho nezajímá. Takže s ním vůbec ani nevejde do kontaktu. No, ten program, ani nevím, jestli ho zná, ale ten program ho prostě nezajímá, nevzbudí v něm žádnou pozornost, nezaujme ho. Tak pak by tahle otázka vlastně ztrácela smysl, že jo? Ale jinak je to přesně tak. Přijmu program ze mě udělá tupýho androida, moje duše začne trpět, začne mi o tom dávat zprávy a já opustím program, protože chci žít svobodněji a chci být, jako chci zase znovu cítit ten smysl, že jo? To je skvělá otázka.
Další otázka od Jirky. Je nějaká pomoc pro tyto naše rodiče, kteří nás učili, že smrt je špatná, aby přijali smrt jako součást života? Já bych řekl, že nejlepší je otevřený dialog. No. Akorát, že když potom usilujete o otevřený dialog s vlastními rodiči, tak můžete právě narážet na ty programy. A někdy se mi zdá, že právě už je skoro lepší jakoby do toho zbytečně nevstupovat, protože to potom může právě kazit ty vztahy mezilidský. A to je zbytečný. Jo, někdy je dobrý jako připustit, že ten program, který ten můj rodič má v sobě, je tak hluboko v něm už zarostlej, že v tomhle životě už to opravdu asi nezvládne. Jo, já ho můžu upozornit na to, že existují nějaké alternativy, že někdo se na to dívá taky jinak, že, nebo ho můžu upozornit na to, že když to vidí takhle, tak to má na jeho duši takovej a makovej vliv, ale ono někdy, jak se to říká, no, že doma není nikdo prorokem, takže jako já bych, pokud by hovor mohl být otevřený a nezaujatý, tak bych ho doporučil. Ale v momentě, kdy začne být jako, jak to má Kainar, výchova v tanečních nekončí ani nezačíná. Naši rodiče nás vychovávají, dokud k tomu mají ještě trochu síly, tak nás pořád budou vychovávat. Možná, že my bychom svým dětem to už dělat nemuseli. Ale takže já bych to vnímal takhle. No. Nebránil bych se tomu, ale zároveň bych jako vnímal to, že jsou tam limity a ty limity bych... Já bych je osobně nepřekračoval. Radši bych zachoval ten vztah. Konec konců, existuje ještě jedna kniha, na kterou tady bude dobrý upozornit. Já jsem ji teda nečetl, ale vyprávěl mi o ní Jarda, což je v podstatě jako kdybych ji čet. Potom se stane, že ty knihy už mě tolik jako nebaví, když on mi to jako převypráví. Ta kniha se údajně jmenuje Kdo se bojí smrti. Kdyby to někoho zajímalo. A tam je někdo, kdo rozpráví se smrtí, kdo si právě klade tyhle ty otázky a ta smrt k němu začne přicházet a začne s ním mluvit. A první, co smrt řekne, proč mi říkáte tímhle ošklivým slovem? A jak by si teda ty sama řekla? No, anděl transformace. A na té hluboké úrovni duchovní víme, že právě proto člověk umírá, protože už vlastně není schopný té transformace. Jo, ten svět už někam jde dál a dál a vlastně ten starý člověk už mu fakt jako nerozumí, už nemůže s ním držet ten krok. Jo, ať už jde ten svět někam do lepšího stavu, anebo třeba i do horšího, nebo do nějakého, prostě jinýho. A proto vlastně potřebuje jít do toho stavu, do té transformace. Jo? Anděl transformace. To se mi zdá, že je velmi přesný. Paní Michála tady s náma sdílí, že jako doprovázející umírajících velmi souzní, že to je nádherné poslání, které ji nabíjí a že má víru, že ta práce má hluboký smysl. Tak jsem chtěla jenom z druhého břehu trošku předat zprávu. A Kateřina nám tady ptá se tě, Pierre, jestli by si mohl přiblížit, jak probíhaly rituály rozloučení u přírodních civilizací a jak vnímáš současné rituály rozloučení. Moc děkuji a zdraví tě, Kateřina. No, vlastně ono to je tak, že pokud vím, tak u těch přírodních národů oni jsou velmi, velmi silně vázaný právě na rodinu, jo? Protože oni nemají tak individualizovaný vědomí jako my a v podstatě ten člověk je to, čím je jeho kmen a čím je jeho rodina. Jo? Oni pro něj to je vlastně jako by součást jeho, přímo jeho bytosti, takže pokud vlastně někdo odcházel, tak první, v čem byli oproti nám daleko šťastnější nebo svobodnější, že si dovolili projevy smutku. Opravdu jako nikomu nevadilo, že někdo naříká, že někdo trpí, že ho to bolí prostě. Jo. A díky tomu, že já jsem to tolikrát slyšel od klientů, jo, že prostě rok po smrti někoho ze své rodiny neměl vůbec čas uvědomit si, jak se cítí, protože řešil spoustu věcí. Policejních, soudních, úředních, dědických, pakáren prostě. Jo. A
A říkal, po roce jsem si sednul a konečně jsem mohl plakat a zjistil jsem, že to nejde. V tom bych řekl, že je určitý rozdíl a docela značný rozdíl v tom, co ten přírodní člověk vlastně teda ze sebe uvolní, dopřeje si, jak si prožít tu bolest a tím, že jí taky prožije tu emoci, tak ta emoce od něj odejde. Jo, on se tím s tím vlastně vyrovná. Je to způsob, kterým on se vyrovná s tou bolestnou situací. Takže v tom je asi veliký rozdíl, když vlastně dneska, nevím, no, jestli to je, já to nechci nějak jako hodnotit, ale zdá se mi, já bych spíš řekl, protože jedna věc je pohřeb a druhá věc je potom ten moment toho odcházení. Jo. Já jsem to jednou v životě zažil, tak bylo to tako markantní, tady někde u nás ve vesnici prostě, nebo spíš dole, že jo, v tom větším městečku. Stojím, čekám na autobus, pán nastupuje do autobusu a najednou vidím, že zavrávorá, lidi ho chytili a on zůstal ležet na chodníku. A teď prostě tam bylo právě vidět ta ohromná naše nepřipravenost na takovýhle situace. On ležel, trošku se nějak klepal. Velmi rychle se tam objevili dva lidi, kteří říkali, že pracují jako záchranáři, snažili se ho nahodit. Já jsem mezi tím navigoval sanitku, která hledala k nám teda cestu. A jinak tam stáli lidi bezradně, řekl bych, jako opařený. Vlastně úplně jako opařený. Jo. A mně se zdálo dobrý při tom všem zmatku ještě připustit, že tady někdo umírá. Že ten člověk umírá prostě. Že jeho čas se završil a tak jsem jenom se pokusil ještě vnitřně s tou duší být nějak spojený. Právě to tady bylo několikrát řečeno. Proč by měl člověk umírat sám uprostřed pološílených lidí, kteří po něm skáčou? Proč by tam nemohl být někdo, kdo je jenom přítomný s tou duší, kdo jenom jí vnímá, kdo jenom tam prostě je. Nejseš tady sám. Jo? Odcházíš, kolem tebe jsou bytosti. Jo? To se mně zdá právě velmi důležitý. Samozřejmě, že toto by bylo hezký, kdybychom mohli si dopřát i při tom pohřbu. Jakoby doprovodit vlastně toho člověka. Jo? Doprovodit ho na jeho cestě. Doprovodit ho právě v té možnosti, že někam postupuje, jo, a že ho nikdo nedrží za tu nohu. Takže v tomhle tom si myslím, že je dost velký rozdíl mezi tím, jak probíhá pohřeb teda u těch přírodních národů a u nás. No. Ale určitě víte, že už mnoho lidí si to bere taky do svých rukou a udělají to způsobem, který prostě pro ně je jako individuální a vyhovuje jim, jo, že už si nenechají vnutit ten tu instituci, že tam zaplatíte nějakého řečníka, ten vám řekne, co babička, co dělala ráda? Jo, měla ráda květiny, ano, měla ráda holuby a kamarádka se jmenovala Jiřina, že jo. Teď přijde prostě tam profík. Naše drahá sestra měla ráda květiny, jo, vlastně tohle naštěstí už vidím i to, že tohle jako odchází, jo? Že to je taky s tím starým světem, to jde jako pryč. A mnoho jiných lidí už si to udělá jinak, po svým prostě, jo? Osobněji, intimněji a vědoměji by se asi mohlo říct. No. Mám pocit, že budeme pomaličku se schylovat k závěru. Já tady mám teda na závěr ještě připravený taky dva dotazy. Myslím si, že ten jeden bude krátký, ale nějak mě zaujal. Marek se ptá, jaký máte názor na úsloví, že rodič, který nepřipravil své děti na svou smrt, tak jako rodič zklamal? Takhle, já to slyším poprvé. Nevěděl jsem, že to je nějaký pořekadlo. Ale myslím, že je to podobný jako s tím, co jsem tady říkal o Jungovi, s těma ty dva typy lidí, jo? Ty jedny, který nikdy ani nežili, první polovinu života se bojí toho života jako takovýho a druhou polovinu života se začnou bát vlastně té smrti a proto vůbec nezáleží na tom, jak často o ní mluví. Jde o to, jaký prožitek u toho mají, co opravdovýho to pro ně vlastně znamená. A domnívám se, že vlastně přirozeně ten přirozený
to soužití v té rodině je vlastně takový, že skutečně pokud ten vztah je vědomý a rozvíjí se, to znamená, že není furt stejný, že jo? Jako já přece nemůžu mít ke svýmu otci stejný vztah, jaký jsem k němu měl, když mi bylo 5 a když je mi teďka 60 prostě. Samozřejmě, že se ten vztah jako proměňuje, jo? Jako logicky to je potřeba. A řekl bych, že pokud se toto děje synchronně, to znamená v dialogu, v nějakém druhu rozvíjení toho vztahu, tak rozhodně musí dojít k tomu, že když teda ten rodič odchází, tak je to vlastně vznešený zážitek, vědomý. A pokud teda se toto nestane, nebo je to jakýmkoliv jiným způsobem narušený, nebo k tomu nedojde, že jo, protože právě jsou tam ty tabu a ty strachy a ty úzkosti, tak bych asi teda souhlasil, pořekadlo si všim poprvé v životě, ale docela schutí bych s ním i souhlasil, že pokud se toto nepodařilo, tak něco velmi podstatného jako zůstává nedořešený. Jo, nedořešený. A mimochodem, když jsem tady zmínil toho svého kamaráda, my to teďka budeme vydávat v takový knize, jo, on komunikuje s tím stvořitelem a ten mu tam říká občas jako velmi zajímavé věci. A právě o smrti tam mluví tak, že říká, smrt je pro mě stejně smutná jako pro vás. Ovšem pouze do chvíle, kdy ke mně přichází nádhera té nesmrtelné duše. Tady bych řekl, že bude dobře si představit asi i ten proces, o kterém tady mluvíme, to znamená tu očistu. Jo, ta představa toho očistce není, to není zbloudilá představa, jo? To je vlastně to, z čeho se ta duše musí očistit, co tady na sebe nabrala za nějaký programy a omily a já nevím, co všechno. A z toho se potřebuje vlastně jakoby umýt, jo? Aby zazářila v té plné nádheře, která je jí vlastní, ta krása té duše. A právě ten stvořitel tam říká, a je velmi zajímavý, to, on říká, pak to pro mě není smutný, pak je to nádherný. Když mluví o uklidnění a o prohloubení, mluví vždycky o smrti. Není větší ponor, než ponor do smrti. Není větší klid, než klid, který nastane vlastně po smrti, že? Protože vše je ukončeno. Vše už je ukončeno. A je tam teda moc krásný, že on tam potom ten stvořitel říká, a pak je moc zajímavý, když tahle nádhera té duše se setkává s tím, řekněme, my bychom tomu řekli, s tím, co ten život jako přinesl nebo nepřinesl, jo? S tím, co tady bylo řečeno, co se povedlo, co se nepovedlo, jo, jako. A tyhle ty dvě síly se jakoby jako setkávají, vedou spolu ten dialog a stvořitel říká, z toho se rodí vize nového zrození. Jo, jakoby člověk říkal, aha, tak vida, šlo by to líp. Šlo by to líp prostě. Proč bychom to neskusili? A ten můj kamarád mu ještě říká, ono to asi bude složitější, že jo? A stvořitel říká, no, je to asi složitější, ale ta podstata je tahle. Jo, ta podstata je vlastně v tom setkání s tou nádherou nesmrtelné duše. Ta posvátnost, no, si myslím, o který jsem mluvila vlastně. Ano, ano. A tady je taky takový nádherný dotaz, Lada nám ho poslala. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat, pokud vezmeme v úvahu, že duše nebo vědomí se vyvíjí, může se vyvíjet i smrt? Já bych vlastně asi řekl, a on o tom mluvil taky i Jung, že podobně jako je významný datum našeho narození, nebo to je brána, kterou vstupujeme do tohoto světa. A ona je určující vlastně. Jo? Proto ten horoskop je tak zajímavá věc, jo? Protože on určuje, on ukazuje vlastně, proč tento člověk se narodil na tomto místě v tuto chvíli. Tak velmi podobným způsobem vlastně vypovídá o nás a o té kvalitě toho života, o tom, kam jsme došli, právě naše smrt. Takhle o něm vypovídá. A myslím si, že jakoby já mám samozřejmě, protože už jsem několik smrtí v životě zažil, tak můžu snad i říct, ano, chápu, proč tento člověk zemřel takto. Jo, a proč tento člověk zase zemřel
jiným způsobem. Myslím si, že to určitě o tom vypovídá. Jo? Je to, a konec konců v souvislosti s tím, o čem jsme tady mluvili, on je to, jako kdyby pro tu druhou stranu je to taky něco jako horoskop. Jo? Ta smrt přišla takhle. Jo, tímto způsobem, v tento čas, ohlásila se. Ten člověk se na ní připravil. Přijal ji a přivítal ji. Jo? To znamená, byl už schopný odejít, protože už ho to tady vlastně ani třeba nezajímalo. Že jo? Už to říká někde ten Plutarchos. Mladík má sny mladíka. Ale dospělej muž už nemá sny mladíka. Že jo? Má sny dospělýho muže. A sny mladíka ho vůbec nezajímají. Potom je zralej muž. A zralýho muže nezajímají sny, který měl jako dospělý. Zajímají ho sny, který má teď jako zralý. Že jo? Potom je stařec. A stařec se nezajímá o sny zralýho muže. Stařec má sny, který má stařec. A Plutarchos říká, a potom už člověk nemá žádné sny. A je připraven odejít. Jo, v tom asi je ta schopnost vlastně a ta možnost jakoby toho vývoje. Toho vývoje. Jenom tady je krátký sdílení od Alžběty. Dobrý večer všem. Seznámila jsem se se smrtí prostřednictvím svojí babičky, kterou jsme mohli při odchodu doprovázet. Krátce po jejím odchodu se úplně změnila její podoba. Překvapilo mě, nakolik nám duše dává naši tvář. Zdravím vás, Bety. Tak to je krásné sdílení. To je moc hezký. A právě já jsem vděčný, jakoby tady čtu i ty dotazy tady takhle bokem, že jsou velmi vědomí, a že možná skutečně už začínáme být připravený k téhletý posvátný síle se začít stavět vědoměji a samozřejmě, že musím k tomu říct, co každý jako ví a tady z těch dotazů nebo z těch komentářů to taky plyne, že jo? Že když k tomu přistoupíme vědomě, tak to je ohromný blaho pro naší existenci. Jo? Ono to tu existenci otvírá, ono jí to jako činí plodnější, zajímavější, jo, plnější. Řekl bych i skutečnější. A je tady jeden dotaz, na který reagují i diváci a dožadují se teda odpovědi, tak já se pokusím, on je na několikrát, tak se ho pokusím teda zachytit. Je to od Petry a píše ti, v jedné přednášce jste mluvil o dětech z IVF, z umělého oplodnění, pořád na to myslím, mám syna, z umělého oplodnění, je mu už 21, ale ráda bych to dala do pořádku, jestli jsem ho sem přitáhla nedobrovolně. No, k tomu je těžký takhle něco říkat, jo, jako ad hoc, ale rozhodně bych řekl, na té nejobecnější úrovni, nemůže se stát nic, co se nemá stát. Jo, jako ono to spíš, já bych řekl, že tyhle ty věci spíš mluví o nás, a určitých našich závislostech, jo? Protože to si musí přece člověk sám zvážit. Jestli teda bude naslouchat svému tělu, světu, ve kterém žije, anebo jestli teda řekne, že jo, nechám se přeoperovat. Počkejte, já musím pustit ven kočku, ona se chce vyčůrat. Pojď, honi, je to černá kočka, no, je to něco jako smrt. Už chtěla ven. Když o tom mluvím třeba se svými kolegy a s lidmi, kteří se zabývají víc do hloubky tím, jak vesmír vlastně funguje a těmi vesmírnými zákony, tak se dostáváme k tomu, že samozřejmě ty otázky, když někdo řekne, já jsem vlastně žena, tak nevím, proč jsem se narodil v mužském těle. A současná věda mu umožní, aby se nechal přeoperovat, že jo? Ale představte si, že i velmi progresivní jaksi badatelé stejně stojí před tou otázkou, že řeknou, a nebylo by třeba zajímavější pro toho člověka, kdyby přijal to utrpení, který prožívá teda jako žena v tom mužském těle. Nevybral si to jako svoji cestu, jo? Není to jeho zkušenost. Ale zároveň, protože pokud nechceme moralizovat,
tak musíme připustit i to, no dobře, tak on si vybral jinou zkušenost. Vybral si zkušenost, že se nechá přeoperovat prostě, jo. Ta věda mu to umožňuje, ta věda říká, pojď, přeoperujem tě prostě, jo. Nepřijal si tady ten fakt, chceš to řešit jinak, no tak to budeš řešit takhle, jo. Proč by vlastně tato zkušenost, když se vracím k tomu, co bylo řečeno, proč by tato zkušenost měla mít menší hodnotu, než tam ta druhá? Jo? To, že já dávám osobně přednost té první možnosti, jako přijmout to, před co mě staví ta prozřetelnost, dobře, to je moje věc, ale v životě bych to nikomu nenutil. Jo? Tady jde spíš, jako když se vracím k této otázce, tak myslím, že by stálo za to prozkoumat motivace, které vás vedly k tomu, že jste tímhle způsobem přivedla svýho syna na tenhle ten svět a zkoumat kvalitu toho vztahu. Jo, jakoby takhle bych to viděl, jo. A když se vrátím k tomu, já teďka snad to nebude pro vás jako znít jako odbočka, jo, ale pro mě bylo nesmírně zajímavý ten film Matrix, ale ani ne tak ten první nebo druhý díl, ale ten speciálně ten třetí, jo. Ale vlastně, pardon, to nebyl Matrix, to byli ty stejný režiséři, ty se mimochodem taky nechali přeoperovat, jo? Dělali to Matrix jako chlapi a ty jsou to ženský sestry. A oni natočili velmi zajímavý film, který se jmenoval Atlas mraků. Nevím, jestli ho někdo viděl. Je to taková právě koláž různých inkarnací, že jo? Vidíte pořád tu stejnou duši, ten stejný herec, jo? V různých časech, ale hraje podobnou roli vlastně. Jedni jsou spíš na straně temná, že jo? Druhý spíš na té straně toho světla, ale to, co tam oni vlastně vnímají, pro mě to furt jako, mě to pořád vrtalo hlavou, proč je tam jako někdo, jako novodobý Kristus vlastně, ten futuristický, že on to má být, že futuristický příběh, proč je to nějaká paní, která je uměle vyrobená? Pokud jste ten film viděli, tak víte, o čem mluvím. To je prostě vlastně taková robotka, oni jim říkají servuška nebo co, že jo, oni je vyrábějí, aby byli něco jako takový posluha taková. A oni v téhletý, teď mi to právě dochází, jo, že oni vlastně v téhletý ženě objeví tu duši. Žádný jako, že je uměle vyrobená, tak nemůže mít žádnou duši. Naopak, ona jim začne sdělovat ty hluboký a nejhlubší souvislosti, které fungují ve vesmíru. Že každá bytost je svobodná, rodí se vlastně suverénní. Jo, jako v tomhletom smyslu. Takže já bych řekl, že stojí určitě za to podívat se na to, zejména z tohoto úhlu pohledu. Neboť jestliže, řekněme, prozřetelnost umožní tuto situaci, pak tato situace má svoji hodnotu, a měla by jako taková být teda zužitkována. Jo, když už teda nastala. Jo, jestli je to srozumitelný. Já prostě nemám rád moralizování. Jo. Mně se to nelíbí, když se řekne. Já jenom říkám jako tím, že se s tím setkávám, že tyhle ty jako chladný nebo studený početí můžou mít určitý vliv na ten další život toho člověka. Jo, a potažmo samozřejmě budou mít vliv samozřejmě i na ten celek, že jo, který se vydá touhletou cestou. Ale konec konců, to bychom tady museli, jako já bych musel vlastně konstatovat, že když uvažuju o současné situaci a o tom, co dneska prožíváme, tak já bych řekl, podívejme se sami na sebe, že jo. Překročili jsme všechny hranice, jako malí děti, který jako kdy nechápali vůbec jako dosah svých vlastních kroků. Momentálně se nám prostor vzepřel a vlastně ohrožuje naše existence. Prozatím bych řekl, že ještě velmi mírným způsobem, jako by to byl teprve jako velmi jemný varování, ale podívejme se na sebe a na naší neschopnost postavit se dospěle k problému, který jsme vytvořili svojí infantilností vlastně. Jo? Jako to dítě přece užívá všeho, co přichází. V pohodě si to užije. Tohle chci, ochutnám, vemu si. Jo? Ale dospělá bytost se od dítěte odlišuje právě tím, že uvažuje tak, aby žije a uvažuje tak, aby udržela vlastní existenci
a prostředí, který tu existenci umožňuje. Tady bych řekl, že se dotýkáme toho nejpodstatnější, ty nejpodstatnější otázky. Jo? A je to už pak jedno, jestli jsou děti ze zkumavky, nebo jiným způsobem vlastně jako zasahujeme do toho, intervenujeme, že jo, do něčeho, čemu ani pořádně nerozumíme. Jo? To je jediné, co bych k tomu jako řekl. Ale znovu to říkám, doufám, že ta odpověď je srozumitelná. Když už se ta věc stane, myslím si, že je nejlepší využít ji na maximum. Na maximum, protože Pán Bůh to umožní, tak to prostě využijeme. Jo. Nechovejme se tak, že začneme prostě utíkat do roušek a do tady těch prostě nesmyslů. Jo. Uvažuju o tom, jak to uzavřít tak nějak veselý. Já ještě teda nechám rozhodnutí na tobě, nicméně si myslím, že se smrtí hodně souvisí teda i téma eutanázie a jeden dotaz tady z eutanázie je, tak jestli ho chceš ještě přečíst, anebo jestli opravdu to už uzavřeme. Ne, tak pojďme, já myslím, že když už máme tu možnost a už jakoby přesně vytvořili jsme si tady tu platformu, tak pojďme toho využít. Takže Pierre, je to od Veroniky. Pierre, jakým způsobem, prosím, nahlížíte na fenomén eutanázie, ať už formou asistované sebevraždy nebo ukončení života rukou lékaře a tresty smrti vykonané z moci úřední? Co to z vašeho pohledu udělá s lidskou duší? Víte co, jako já bych to řekl úplně jednoduše. Já už jsem taky v životě zažil párkrát situaci, kdy jsem byl tak nemocný, že život ztratil svoji chuť. A vnímám to tak, a v tu chvíli jsem to taky vnímal, že pokud by tohle mělo být, jako, pokud by takhle to mělo trvat, tak by mě to vlastně nezajímalo. Myslím si, že hezky o tom mluví někde i ta Enelia Benz, která v tomhle je velmi radikální a říká, pokud by tady mělo dojít ještě k navýšení té totality, což pozorujeme, že jo, když tady mluvíme o starém světě, který jako nechce vlastně odejít, tak mnoho duší může klidně říct, já tady nechci žít. Ten život ztrácí vlastně svoji hodnotu. Jo. Představte si, že dojdeme tak daleko, že nás budou hlídat drony a umožní nám vycházku na 10 minut denně prostě pro housku. Že jo. Tak jako pak je opravdu potřeba se zeptat, jako jaký smysl a jakou chuť má takový život. A pokud vím, tak eutanázie velmi často přichází u lidí, jejichž život už ztratil tu chuť. Už vlastně říkají, já nevím, co mi má dát další den takovýhle existence. Jo. Jako já sám osobně bych, ale to opravdu bych nikomu jako nedoporučoval, jo. To říkám jenom za sebe, bych stejně chtěl zůstat vlastně fakt až do toho konce. A to jenom z toho důvodu, že mám ohromný respekt ke stvořitelským energiím. Jo. A jako zajímá mě to vlastně, tady to. Jo. I když ten život už je třeba veliký utrpení, ale zároveň jako si taky myslím, že totiž to, že se tomu přestalo bránit, že těm lidem už nikdo, jako, nebo nikdo, jo, už se tolik nebrání v tom, chceš odejít, odejdi. Je to tvoje vůle, je to tvoje cesta, jo, je to tvoje suverenita. Je to tvoje volba. V tom bych já viděl tu hodnotu. Jo, že to vlastně jakoby posiluje autonomii a suverenitu člověka, který mu konečně někdo řekne, ano, ty se můžeš rozhodnout sám za sebe. V tom vidím tu největší hodnotu tady těch věcí. Jo. Protože jak říkám, já sám osobně to mám trochu jinak, ale vážím si tady těch projevů, který se mi zdají, že směřují vlastně opravdu k zajímavější a liberálnější vzájemné existenci. Jestli to může být bráno jako odpověď. V podstatě si myslím, že vlastně smrt je hodně provázaná se strachem v jakýkoliv podobě. A ve chvíli, kdy vlastně jsou tady i některé otázky vlastně na současnou situaci, a na covidový šílenství a tak dále.
A já třeba asi sama za sebe bych řekla, že vlastně pouze skrze strach jsou lidi snadno manipulovatelní, že vlastně to je ten nástroj k tomu nějakým způsobem nás ovládat nebo zahnat do kouta a jak je vlastně vidět, tak se to vlastně docela slušně daří. Tak jenom nebudu číst konkrétní dotazy, ale jenom, že je tady několikrát otevřený téma na tuto situaci. Myslím si, že je toho současný, už vlastně poslední rok toho tolik, že asi bych do toho úplně jako nezabředávala, ale jestli k tomu máš nějakou zprávu nebo poselství, tak budíš vysloveno. Mám k tomu, tady máme, ještě necháme teda 9. odbít. Já k tomu mám jednu věc, která se mi vynořila teďka z rozhovorů s víc lidma, se kterými jsme o tom taky mluvili, protože právě čím díl to trvá, tím řekněme, už zralejší je ta vnitřní odpověď. Jo, netrvá to měsíc, opravdu už je to vlastně rok. A uvážené rozhodnutí má zcela jinou hodnotu než rozhodnutí neuvážené, jo, ke kterému člověk sahá vlastně v těch prvních momentech, jo, kdy je s tím konfrontovaný. Tak mě teda k tomu napadá, a taky to teda bohužel není nic úplně veselýho, ale já na něco přijdu, čím bychom to veseleji uzavřeli. Určitě znáte taky film Zelená míle, takovej poměrně jako. A tam je jeden moment, jo, pro ty, kteří to třeba neznají, je tam takovej vrahoun, který zabije dvě malé dívky. Nějak se vkrade do toho domu, oni spějí v jednom pokoji a on ty jedný řekne, nekřič, nebo zabiju tvoji sestru. A tímhle způsobem je zabije obě. Potom je tam ten hrdina, že jo, který reprezentuje ten božský aspekt, takový ten černoch. A on řekne velmi silnou větu, on řekne, on je zabil jejich vlastní láskou. On je zabil jejich vlastní láskou. A já jsem si tohle uvědomil v momentě, kdy lidé argumentují tím, že já nosím roušku, chráním tebe. Já vím, že to může vypadat banálně, ale mně se zdá, že na to docela dobře platí tady to, co řekl ten Černoch v tom filmu. Oni nás vlastně zabijí naší vlastní láskou. Teda takhle ještě přesněji řečeno. Strachem, který se tváří jako láska. Což je u dětí v naprostém pořádku, ale u dospělých lidí je to napováženou. Pokud si nechají sugerovat tohle. Jo? To mě k tomu teda velmi silně napadá, jo? Jako k celému tomu covidovému šílenství, že v podstatě to má všechny znaky, že se stáváme rukojmí, jo? Jeden člověk je rukojmím vlastně strachu toho druhého a ten hypnotický stav v podstatě davový psychózy už je rozvinutý natolik, že to začíná vypadat jako normální. Začíná to vypadat jako normální, že dneska teď zavřou okresy, že jo, nakonec prostě volný pohyb už je jenom na území obce a nakonec prostě se budete moc volně pohybovat, možná ve svém baráku, možná, jo. A to všechno si myslím, že se klidně stane. K tomu to v pohodě může dojít, jo. Protože si myslím, že čas na to ještě mají, jo. Zatím furt ještě můžou čarovat nějakýma číslama, jo. A znám lidi, kteří opravdu na to koukají a sledují tu hypnozu a opravdu potom mají logicky ještě větší strach. Že jo. Proto mě vlastně nedávno jsem se probudil ze sna s písní Covide, covide, o co vlastně tady jde? Šenkuje tě má milá, má panenka rozmilá, šenkuje tě covide. Přišel tam medvídek, měl na stranu covídek, dal si nalejt džbán piva a přitom si zaspíval covidečku, covide. Ale jsem teda velice zvědavý, no, kam tohle ještě dospěje. Vlastně kdyby byl ten postoj od lidí, samozřejmě to nezlehčuju a vím, že každý máme tu úroveň toho vnímání nebo vědomí jinou, ale kdyby ten postoj byl vlastně v té odevzdanosti, vrátím se na začátek, že ty ženy víc tohle jakoby mají tu odevzdanost,
tak vlastně kdyby člověk přijal to, že vlastně ta smrt ho stejně jednou potká a je jedno, jestli teď a jestli covidem, anebo na infarkt, anebo jenom přirozeně, je to jedno a že vlastně ve chvíli, kdyby se ty lidi té smrti otevřeli, tak podle mě by vlastně tohle ani nemohlo být, protože ty lidi by neměli strach ze smrti, že jo? Přesně tak, protože by ji znali, no. Mě teďka vlastně vyprávěl kamarád, že u něj byl nějaký chlapík, něco tam nějaký řemeslník, něco tam jako dělal. A celkem by se řeklo žádný profesor, normální řemeslník, jo. A ten vyprávěl, že prošel covidem, že to nebylo moc příjemný, že několik dní ho to jako sundalo, ale poměrně rychle to jako odeznělo. A že o 2 měsíce později to postihlo jeho ženu. A řekl, že to bylo přesně v té době, kdy oni už jako začali mluvit o tom, jak ty jipky a jaky jsou jako obsazený, jak už se tam lidi nevejdou a jak nemají ty dýchací přístroje a co budeme dělat, žena, že budeme muset se domluvit s Rakouskem a já nevím s kým, jo, jako aby to byla najednou. Jako prostě tenhle ten tanec okolo toho, za kterým není těžký vidět ten biznis, jo, ale prostě ve chvíli, kdy máte strach o svůj život, tak vás to jako nezajímá, že tady to. A on říkal, ta jeho manželka upadla do skutečně stavu, že nemůže dýchat. Ležela tam a nemohla dýchat. A on říkal, že byl rozhodnutý tomu nepropadnout a prostě ji jenom držel za ruku a uklidňoval. Říkal, nejhorší byly první 2 hodiny. To fakt vypadalo, že se udusí prostě. Jo. Pak už se nadechla trochu líp a zhruba po 2 dnech, kdy on vlastně, řekněme, velmi láskyplně a beze strachu pracoval se svojí ženou, tak prostě zůstala doma, ani doktora nenavštívili a za týden to bylo pryč. A já si totiž myslím, že to je ten zajímavý příklad, který jasně ukazuje na to, jakoby co způsobí ta hypnóza, která ještě navíc toho člověka vezme pod tím krkem a on fakt jako nemůže dýchat, že jo, prostě. A skutečně ho to udusí vlastně, jako tímhle tím způsobem. A oni, ty doktoři, už si potom najdou svoje vysvětlení a tyhle ty svoje jako, jakoby věci, že jo, kterým oni věří, tak jim to člověk nemůže mít snad ani za zlý. Ale pak vám vypráví nějaký prostě pán, co opravuje topení, že jenom vzal do ruky selský rozum. Jenom vzal do ruky selský rozum. A paní uklidnil, nemuseli jezdit do nemocnice, nemuseli prostě jako zaměstnávat další partu profesionálů, že jo, který jsou tady od toho. A v klidu si to vyřešili doma. A paní se ani neudusila. Protože možná, že tohle je takový ten message, možná nejpodstatnější z celého toho povídání. Že vlastně ta smrt je jeden z největších darů, který dostáváme právě, aby zhodnotila naší existenci. Ona ji zhodnocuje. Já někdy říkám svým klientům, říkám jim, představte si to jako Indiáni. Na levém rameni vám sedí smrt. A je s váma pořád. Pořád je s váma. Dokud jí zajímá váš život. Dokud váš život se od někud někam odvíjí. Až to skončí, až skončí vývoj, smrt si vás vezme a odvede vás někam, kde se můžete znovu dál třeba jako posunout, jo? Nebo kde si můžete konečně sednout a jak to říkal někdo, a teď vám řeknou, jak to vlastně bylo. Že vy si o svém životě něco myslíte. A teď jako vlastně oni vám řeknou, jo, tak hele, já vím, že ty si tohle myslíš, ale ono vlastně podívej a ukážou ti to v těch souvislostech. A to musí být veliký zjasnění. Takže já třeba na závěr tohle povídání všem přítomným ze srdce přeju, aby toto zjasnění přineslo potěšení a radost. A abychom si mohli v ten moment říct, a nebylo to špatný, možná to příště bude lepší. Ale nebylo to špatný. Nebyli jsme tady zbytečně. Vnímám to jako krásnou tečku. Děkuju.
Taky děkuju a kromě teda toho zjasnění přeju každému ještě ten nevyjasněný čas, který máme před sebou, abychom si užili co nejlépe. Mějte se moc krásně. Já bych ti chtěla poděkovat, Pierre, ještě než se rozloučíme, za čas, který si tomu věnoval a že si vůbec byl svolný tady do online světa a že toto téma mohlo být vynesený na světlo, protože opravdu to do mě tlačilo už dlouho, že to je zapotřebí to otevřít a mluvit o tom. Takže moc si toho vážím a děkuju. Děkuju všem, že se účastnili a přeju krásný a požehnaný dny, jak jsou jakýkoliv. Ano, to taky přeju všem. Mějme se krásně. Mějte se krásně. Hezký večer.